Ahoj, tady Vašek Kostel. Jinak dneska jsem tady s kazatelem ze společenství křesťané Kuřim a taky kamarádem Radkem Kolaříkem. Radku, jak se máš? Dobře, děkuji moc, děkuji moc za, za pozvání, jsem rád, že jsem tady. Tak, uh, mohl bys říct, kdo co děláš? <coughs> Určitě rád, to znamená, jmenuji se Radek Kolařík a uh, asi v první řadě jsem z Boží milosti zachráněný hříšník, následovník Pána Ježíše Krista. Uh, z Boží milosti jsem 20 let manželem. Z boží milosti... Tenhle rok, 20 let? Tenhle rok, na Vánoce, po Vánocích, 27. prosince, jo. to bude 20 let. Máte nějaký plán s Laurou? O, já plán mám? Ne. <laughs> Hele, máme šest dětí, takže takže plán asi bude... <laughs> plán bude něco s dětskama. <laughs> a to je, to, je, to je další věc, teda, že, že z boží milosti máme devět dětí, šest, ze kterých se radujeme tady na zemi a, a tři, které na nás čekají u pána. A, a, a z boží milosti jsem, jsem kazatelem starším ve sboru křesťané kuřem, kousek hmm. od Brna. A uh, jak je starý ten sbor v společenství? Víš co, my jsme tam začali, uh, ta, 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 práce začala jako úplně na zelený louce, tak uh, jsme tam začali asi před 18 lety a sbor jako takový vzniknul míněno jako se členstvím s hmm. ustanovení starších a s nějakým jako takovým rozpoznáním asi před 13 lety, myslím hmm. si, že 13 let. Vy se začínali nějak u vás v garáži, že? No hele, před garáží jsme začínali v lese a v autě. Hmm. <laughs> My jsme víš co, v, Kuřimi byli, v Kuřimi byli lidi, který Pán Bůh znovu zrodil. Mm -hmm. Oni měli zájem studovat Boží slovo. A, to znamená, Pán Bůh je znovu zrodil. To byl Martin, Martina a Roman. Roman je teď kazatelem bylo v Lovosicích. Mm -hmm. Začali číst písmo, začali chodit do jediného kostela, který tam byl, římskokatolická církev. A jim bylo 13, 14, 15 let. Jo, a oni po pár týdnech, nebo po měsíci, zjistili, že to, co se píše v písmu, není to, co se učí v tom kostele. Mm -hmm. Nebudeme tam radši chodit. A Přijeli, a mluvili s, s, mým, s mým nadřízeným, protože já jsem pracoval v křesťanské organizaci, že bych chtěli, aby někdo začal jezdit učit Bibliu. Takže vlastně my jsme tenkrát pracovali s Lizou Klepáčkem dohromady, tak jsme začali jezdit do Kuřimy společně. Mm -hmm. a, a kde jsi byl? A v Černý hoře, tam je, tam je křesťanský tábor, tam, tam jsme pracovali, tam jsme potom byli na civilce, já jsem tam pak zůstal jako zaměstnanec. A, vlastně ty začátky v kuři mi byly takový, takže když bylo hezké, jak jsme se sešli někde v lese na lavičce, když, když bylo škole, jak jsme seděli v autě, a Lora tam pak začala pracovat, moje manželka na škole, tak na škole nám dali, dali prostor nějakou třídu, kde jsme se scházeli. A pak, jsme tam, pak jsme tam s boží milostí mohli, mohli počítit dům, začali jsme se scházet doma, pak jsme opravili garáž a před 13 lety jsme se přestěhovali do Podnajmu. Uh – -huh. To je Jako ta diskotéka tam, že? To je bývalá diskotéka. <laughs> Ne, ano, takže to byl takový, takový prostor, kde vlastně jeden vchod je do hospody, druhý vchod byl do diskotéky. A, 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 díky pánu bohu prostě 13 let, tak máme tam malou kancelář, máme tam malou kuchyň, máme tam, máme tam sál, kde, kde, kde se scházíme. A, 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 jsme, tam, jsme tam celý týden, jsme za to moc věční, v Kuřimi, přímo v centru na hlavní silnici. Takže to, takže... Stránky jsou křesťané CZ. Křesťané kuřim.cz. A YouTube taky křesťané kuřim, takže... YouTube taky... Můžete se podívat. A... Co čteš teďka? Něco zajímavého? Jo, uh, hele, teď jsem četl uh, od JC Riley, je to i v češtině, Myšlenky pro mladé muže. Uh -huh. uh, to znamená, syn můj nejstarší uh, to, to dostal, moje manželka to teď četla, uh, protože myslím, že to četli na, na skupině pro ženy. Uh, já určitě. Já jsem tedy četl... dasko. Jo, tady dasko. Tady dasko. Uh, a je to, je to výborné, tak jsem si říkal, přečtu si to znova, protože Lora z to byla úplně nadšená. Uh, já už jsem to četl někde před nějakou dobou. A teď mám rozečtený, Didasko vydalo z uh, puritanské série uh, vzácný klenot křesťanské spokojenosti. A je to vlastně, je zaměřené na tom, jak, jak my jako křesťané uh, máme být radostně spokojení s tím, co nám pán Bůh dává, kam nás postavil, co se děje v našem životě, že všechny ty věci jsou, jsou pod jeho rukou. Takže, uh, takže to je, to je pozbuzení pro mě. No. Uh -huh. Co čteš ty? A teďka čteme... S klukama se jmenuje Lead od uh, Tripa. Jo, a, jo, jo. On napsal, jak se jmenuje česky? Nástroj, nástroj božích rukou. Nástroj božích rukou, mm -hmm. to je o vedoucích. A, a ten Lead, to ještě není v češtině, to je taková pokračování nebo druhá verze. Už ten nástroj božích rukou byl víc obecný, se mm -hmm. mi zdá. Mm -hmm. A to Lead je víc takový zaměřený hodně na vedoucí. Ještě takový trochu, ještě možná s nějakýma rokama Yeah, yeah, yeah. co zjistil yeah, yeah. potom, když to napsal. Yeah, yeah. Takže... A on napsal, myslím, to Dangerous Calling, ne? Nebezpečný mm -hmm. povolání. Dangerous to, calling, no. to, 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 máme v češtině. No, to jsem myslel, ne? Nástroj žirku. Dangerous Calling. Jo, Nebezpeč... nebezpečný povolání. Yeah, yeah, yeah. Tak to je vlastně ta druhá verze, to je taky pokračování toho nebezpečného povolání spíš. Dobré. Takže to je. No, no. takže to je. začínáme číst to docela. Je to dobrý, je to, dobrý, je to hluboký. Ale jsou nějaké další knížky, různé biografie, co mám rozečtené už roky a, a znáš to. Dobré, dobré, jo. Biografie jsou vždycky pozbuzující. Uh, než se dostaneme k tomu tématu, ty uh, jsi pracoval v té Černé hoře, jak se k tomu dostal? Jsi z křesťanské rodiny nebo nejsi z křesťanské rodiny? Co tě ovlivnilo v nějakým, jestli jsi někdy udělal měl jsi nějaký prožitek, že jsi se obrátil? Mm -hmm. Hele, opravdu, jako díky, díky Pánu Bohu a v té naší české zemi, kde, je prostě, já nevím, kolik 95, 97 nebo kolik procent, procent ateistů, tak s boží milostí já jsem byl, uh, mě Pán Bůh se narodit do křesťanské rodiny. A jsem moc za to, že rodiče mě brali každou, každou neděli do schromáždění. A nejenom, že mě tam brali, ale že, byli, že milovali Krista, milou Krista, následou Krista, sloužili církvi. Takže, takže, rodiče byli, byli dobrým, dobrým příkladem v těchto těch věcech. V jakém městě? A v Praze. Uhum. A, chodil jsem do sboru na Vinohradech, Bratrská jednota Baptistů, Praha 3, Vinohrady. A, a byl tam bratr kazatel Milo Šolc. A byl tam jeho tatínek, který už byl kazatelem. A, a, to byl to bylo prostě, ten když se modlili, jo, tak svatý, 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 otče Abrahamov, Fizákov, Jakobův. Jo. Nemusel jsi mít žádný kázání, pro jeho modlitba. A, tak ten byl jako ve sboru, ale, ale kazatelem byl jeho syn Miloš, Miloš, Miloš Šolc II. takže pod ním jsem vyrůstal, ten, ten mi byl ohromným pozbuzením, opravdu příklad svatosti, věrný bratr. A, a, Oni dělali, oni dělali křesťanský tábory, v Janově. Už, už za komunistů, mají rodiče tam jezdili, spousta, spousta, lidí tam jezdilo. A já jsem vždycky měl toho být jako vedoucím na křesťanském táboře, Říkali lidem, říkat lidem o No a když mi konečně bylo 18 a, byla příležitost, tak to zrušili, protože už ta chata, už ta chata prostě byla, byla ve špatném stavu. A v té době přišel nějaký misionář k nám do Prahy do sboru, že, že budou v Černéhoře otvírat nějaký, nějaký křesťanský centrum, že tam budou dělat tábory a že schání verucí, takže, takže s požehnáním bratra kazatele mýho a mě tam, mě tam pustil a, a vlastně, hele, když, když, to zkrátím, tak přijeli, přijeli nevěřící kluci, ty si s nimi prošel den na chace, slyšeli ráno kázání božího slova, a večer si s nimi studoval písmo a nebylo to jako, že, že, všichni byli v obráci na konce týdne, ale ty jako kluci, týnejři, kteří přijeli a byli, byli jako namachrovaní, tak odjížděli s tím, tyjo, děkujeme, že jsme tyhle ty věci neslyšeli, je to zajímavý, budeme o tom přemýšlet. Jo. A, a, bylo to ten rok, kde uh, já, já, jsem jako z boží milosti říkal, říkal pánu bohu, pane bože, kdyby to šlo, já bych v životě nechtěl dělat nic jiného, než, než mluvit s lidmi o tobě a uh, věnovat se mladým lidem, protože ta potřeba je ohromná. Jo. A byla tam i Laura v té době. Uh, Laura Loro, Loru pán Bůh skrze kázání svého slova zasáhl podobným způsobem. A za když jsme se na to stejné místo vrátili, Lora učila angličtinu, já jsem byl vedoucím tak, tak slovo dalo slovo, povídali jsme spolu a po 14 dnech já jsem jí řekl, že bych si ji rád vzal. Mm -hmm. <laughs> takže to, to bylo. A, jsme se jako ve všem shodli teologicky, nebo, nebo jako misie, teologie, rodina, výchova, všechny tyhle ty věci. A líbila se ti? Maximálně. <laughs> a čím víc jsme hovořili, tím víc se mi líbila. A, víš, protože prostě zbožná žena, která milovala Krista, sloužila mm -hmm. Kristu a, a to. Takže a vlastně potom z Černý hory, to už byl jenom krok do Kuřimy, kdy, kdy vlastně byla, byla potřeba v Kuřimy. A i když jsme měli Černou horu rádi, tak, tak jsme si říkali, že boží plán je jenom jeden. Jo? Pán Bůh má plán a to je zakládání sboru. Mm -hmm. A para církevní organizace jsou fajn a jsou dobrý a, a mohou být nápomocní místnímu sboru. myslím, že mnoho lidí prostě benefituje z para církevních organizací, mm -hmm. ale ten plán je jeden a to je zakládání nových sborů. Já jsem moc děšený, že a, bude zakládat sbor Olmouci, nebo prostě už to už te kousek od toho. Jsem, jsem děšený, že kromě Říž založila a zbor v Ostravě a, a, a to, je ten, to je to, co nám Boží slovo ukazuje v novém zákoně. No. Takže, mm -hmm. takže to je, jak jsme skončili v kuřimi. Mm -hmm. Vy našem pracujete v kuřimi nějaký projekt, který máte před sebou, nebo cokoliv, nemusí to být nic velkolepýho, ale. Jo, hele, to, to znamená, uh, já, já jsem přesvědčený o tom, že my se církve je činit učeníky, to znamená zvěstovat evangelium nevěřícím a, a učit ty, který Pán Bůh znovu zrodil, všechno to, co nám Pán Ježíš přikázal. Jo. Takže, ať už je to skrze neděle, uh, míněno to, to učení svý. ať už je to skrze neděle, ať už je to skrze čtvrteční biblický, ať už je to skrze skupiny s mužem a skupiny s ženama, tak, nebo nějaké jednotlivé setkání a učení svý biblický poradenství, tak se snažíme naplnit tu, tu část toho, jako učit je, uh, učit lidi připravovat věrný k dílu služby. Uh, uh, máme, máme, máme bratra jednoho na stáži, máme... máme a, jakoby skupiny, ve které se stýkáme. A, snažíme se evangelizovat, to znamená, pozůzujeme lidi k tomu, jako aby, aby, tam, kde jsou, na tom místě, kde jsou, v rodině, kde jsou, že? protože to je přirozený, to jsou jejich kontakty. A v minulosti, a to je jedna věc, který se musíme vrátit, a jsme chodili jednou za 14 dní evangelizovat na ulici do Brna. Mm -hmm. To bylo výborné, výborné zkušenosti, výborné rozhovory. A, takže, to, takže, takže co se týká sboru, tak evangelizace a, a učeníství projekty od září, jak pán Bůh dá, tak bychom ve sboru chtěli začít jakoby další skupinu nebo další jako program a to je biblické poradenství. Máme u nás ve sboru Vesliho Vesli Wesley, Robinson, který je výborný biblický poradce, jsme za něj strašně moc děšní. On učil na Českém biblickém institutu a teď, když ho máme ve sboru, tak, tak, jsme přemýšleli o tom, ty, jak, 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 ty tvoje schopnosti a to, čím tě pán Bůh obdaroval, to, co jsi studoval, bychom mohli použít v kontextu místní církve. Takže doufáme, že, že od září to zaměříme u nás, u nás ve sboru, nebo jako pro kohokoliv, kdo chce přijet, ale, hlavně na tyhle věci. Protože opravdu jako to, to učení si, že biblické poradenství v mým mysli je učenictvím, nebo, nebo možná ještě víc jako zaměřeným laserovým učenictvím, kde někdo prochází zneužíváním, někdo prochází depresem a někdo, někomu se rozpadá manželství, tak to učení svým zaměříš. A je to ohromná potřeba. Jo? Tak to víš, jako kazatel, jo. lidi přicházejí z, z, ze sboru i mimo sbor s nejrůznějšíma těžkostmi. My, my chceme pomoct lidem nejenom v jejich problémech, ale chceme, nebo toužíme potom, abychom připravili další bratry a sestry, kteří budou schopni biblický radit dalším mm -hmm. lidem. Jo? Protože na, konc tady, no. na konci dne jsme všichni poradci, jo? jenom jenom někteří nejsme moc jako biblický a mm -hmm. někteří nejsme moc dobrý. Jo? Tak v tomhle tom. Dobrá, tak jdeme na Dnešní téma, máme před sebou jedno téma, reformovaná teologie, kalvinismus, Čum. o který bych se chtěl dneska s tebou bavit. Tohle téma včera se tak moc neprobírá, moc se o něm nemluví, lidi mají různý možná představy, co to vlastně, mají různé námitky. A vím, že tady spolu dneska nemůžeme popsat všechno, nebo na všem se zamyslet a na všechno odpovědět, ale možná bychom mohli v krátkosti to nějak spolu představit nebo zamyslet se nad nějakýma hlavníma otázkama, které se týkají kalvinismu, co to je, lidi se toho bojí, kalvinisti jsou ti prostě uh, křesťanští fundamentalisti, říkají tomu Taliban, džihad, to jsou taky ty, ty extrémisti, prostě, <laughs> vlastně, uh, tak co to vlastně je? Co to, když, uh, když, se řekne kalvinismus nebo reformovaná teologie, že, nebo že nějaký zbor to zastává, uh, mimo to, že se chcou pravděpodobně rozdělit a všechny nenávidí, co jiného to znamená? Hele, to, uh, to znamená v mojí městě, když přijde na reformovanou, reformovanou teologii, tak asi, uh, asi, asi jako nejjednodušší vysvětlení, který, který si myslím, že by bylo nápomocný, je. Pán Ježíš Kristus ve skutcích 2. kapitole sformoval církev. Mm -hmm. Potom v průběhu staletí uh, člověk církev zdeformoval. To znamená, více a více odvracel od písma, více a více odkláněl od písma a, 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 přidával nejrůznější tradice, které prostě, a nejenom tradice, ale i falešní učení. Který potom vyústilo v reformaci v 16. století. Martin Luther, Jan Kalvín, Cwinley a další reformátoři, kteří se snažili navrátit k autoritě písma, který, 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 který že s Lutherem asi všichni známe ten příběh. To znamená římskokatolický kněz, pán Bůh ho znovu zrodil, on začal vidět ty ty věci, které jsou pokřivené v římskokatolické církvi a, jeho, jeho prvotní myšlenka nebyla, musím se oddělit a musím tady začít něco nového, musím všechno rozbít, jo, ale, ale opravdu jako upřímně věřil, ty, jo, pojďme se navrátit k písmu, když, když papež uvidí, co tady jeho kardinálové a jeho kněží dělají, tak, tak určitě to, to zastaví. Ale vlastně, vlastně velice, velice brzo zjistil, že, že ty věci tak nejsou a, a proto, proto došlo jakoby k tomu oddělení. Jo. To znamená, já bych řekl, reformovaná teologie je, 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 je návratem k tomu, k autoritě k písma, k boží svrchovanosti, k záchraně, k spasení člověka, který je pouze z milosti. To znamená, to jak to pán, to, jak to pán Ježíš nastavil, to jak to mělo být. A vzhledem k tomu, že, že lidi k tomu začali přimíchávat spoustu tradic a spoustu různých učení a spoustu nesmyslů, tak vlastně ten, ten reformovaný průce se vrací na autoritu písma. Jo? A u Lutera, tím, že se vrátil k písmu, tím, tím, že, tím že začal zkoumat písma, tak, tak uh, skrze to došlo k znovu objevení jako evangelia. Uh, to znamená, že, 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 člověk je, a vlastně ta, reformovaná teologie, jak to tady máš na těch plakátech, že by se dala schrnout do těch, do těch pěti solas. Jo, to, znamená, to znamená, kde, kde sola skriptura máš, máš jedině písmo naší, naši autoritou pro křesťanský život, pro život víry, pro, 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 pro všechny tyhle věci. Není papež v Římě, nejsou kardinálové, ale je písmo. Luther řekl, že... Může když, řekl když jako nejvyšší autoritou. Nejvyšší autoritou. Vš ano, všechno v církvi se podřizuje naší nejvyšší autoritě, která je písmem. Některé Někteří lidi přijdou s tím, jo, prostě pro vás je Bible čtvrtá osoba Boží trojice. Jo? Ne, ne, není, ale ale boží slovo je božím dechem, je bohem vydechnutým, že živé slovo Pán Ježíš Kristus nám dal jeho zapsané slovo. Jo. Mhm. Um, že v tom je to nějakým způsobem reformace, že jedině písmo uh, neboli bez přídavků tradic uh, lidské autority. Tak, jo, takže takže potom, když vlastně uh, římskokatolická církev soudila, soudila Lutera, tak on řekl něco v tom smyslu jako tady jsem, tady stojím, tady jsou ty moje, ty moje spisy. A já nemůžu odvolat, pokud mě z písma nepřesvědčíte, že to, co jsem řekl, nebo to, co učím, je protibiblický. Nemůžu jít proti písmu, nemůžu jít proti svým svědomí. Takže, takže to, je to, to je to první sola. Jo. Sola skriptura, a potom, potom tam máš sola fide, jedině vírou. To znamená. Takže zpátky k tomu, sola skriptura. Mm -hmm. Byla to věc reformace, že kde katolická církev, různě ta autorita nebyla jenom v písmu, ale byla v papežství, v koncilech, v Přesně. tradici. Vidíš něco podobného jak dneska, že, uh, že pořád, ať už o to by někdo říkal, ty zastáváš tu reformu metodologiem, ty jsi kalvinista a tohle s tím má co dělat. Vidíš, že potřeba pořád držet uh, to písmo jako jedinou autoritu, protože pořád se zdá, i v těch evangelických uvozovkách kruzích uh, se nedrží tady tahle, tahle hodnota. Mm -hmm. Jo, ne, hele. Uh, druhá ty tři 3.16 říká, že Uh, boží slovo Boží slovo je, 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 je božím dechem. Jo. Uh, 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 a není nic jiného na tomhle světě, co by bylo Bohem vydochnuté. Uh, my máme ve sboru nějaké tradice, vy máte nějaké tradice. A tradice sama o sobě není, není špatná. Jo. Tady, jak děláme věci, máme nějakou tradici. Ale když přijde na autoritu, když přijde na to, na jakým základě žijeme, čemu všechno ostatní podřizujeme, tak... Uh, tak to je písmo. Přesně říkáš, jo. nejsou to koncily, není to papež, není to nějaká jiná autorita. A ta potřeba je i v dnešní církvi. A, a Kazatelé na celém světě nebo teologové to, to vyjadřují, že, že my nemůžeme být církev, která je reformovaná, ale musíme být církev, která je reformovaná a neustále se reformující, protože ta tendence je neustále v té naší hříšní tělesnosti se odklánět od písma. Jo. Přicházet s nějakými novými myšlenkama a, a dělat věci po našem. A, a, a být pragmatičtí a, a, a obrušovat hrany evangelia a nemluvit toliko o hříchů a, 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 a dávat hlavně důraz na to, že Bůh je láska, už nemluvit o jeho soudu a jeho spravedlnosti. Takže, takže vzhledem k tomu, že my máme pořád tyhle ty tendence, tak je neustále potřeba se navracet k písmu, co písmo říká, jak to písmo vnímá. A, a, a Pán Bůh nám ho dal, ne jako doporučení, ale víš co, Pán Ježíš je hlavou církve, Pán Ježíš je králem církve, Pane Ježíš vykoupil církev svou předrahou krví a je to Pán Ježíš, který říká, jak má církev fungovat. Tečka. Konec odstavce, konec kapitoly a, a to je všechno. Dost často ty reformované sbory, dá se říct, že to prostě je s tou Biblií. Často, když přijdete do nějakého reformovaného sboru nebo v uvozovkách kalvinistického sboru, tak, tak najdete výkladový kázání, kde mm -hmm. se písmo rozebírá že to není způsob kázání, kde to je zamišlení někoho nad jedným veršem, který se to takto verši tak moc netýká. Je to tak trochu biblický, ale je to snaha vyložit písmo, jak nejvěrněji umíme. Neznamená, to neznamená prostě bez chyb, vždycky prostě nejsme dokonalí, nejsme v lidi, ale ta naše práce je co nejvěrněji vyložit to, co písmo říká. nenutně náš názor, ale nechat se formovat písmem, neformovat písmo. Jo, ne, víš co? z řad kritiků slyšíš přesně to, co jsi řekl. Oni to jo. Ale uh, tady je několik věcí. Jo. Uh, pán Ježíš řekl Petrovi, řekl apoštolům, uh, pas mé stádo. Jo. Otázka pro kazatele, otázka pro starší ve zboru je, jakým způsobem máme pás boží stádo. Dobrá zpráva je, že se nad tím nemusíme dlouze zamýšlet, protože pán Ježíš skrze své apoštoly v epištolách nám dává odpověď. Jo. To, jakým způsobem paseme boží stádo, je, že, že kážeme slovo že každé slovo, přichází vhod či nevhod. Jo. Když se podíváš zpátky do skutku, co dělá církev, zůstávali v učení apoštolů, denně se scházeli v chrámě, modlili se, lámali chleb, měli společenství, byli milí všemu lidu, ale to, čemu naslouchají, je, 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 je vyučování od, od, od apoštolů. Pán Ježíš řekl ve velkém poslání Matouš 28. kapitola, Děte to do docela osvětačení mi učeníky křité a učte zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Jo. A proto v neděli ty a já, kazatelé, my máme, my máme jednu jedinou práci, my máme jednu jedinou povinnost a to je jít do božího slova, přečíst z božího slova, vyložit to, co to znamená, tu, najít tam tu hlavní myšlenku, kterou do ní dal sám hospodin, kterou do ní dal sám Bůh, krmit boží lid božím slovem a pomoct jim to aplikovat do jeho života. A jestli můžu ještě jednu poznámku, jo. Z boží milosti, a já, já, věřím tomu, že ty máš stejnou zkušenost a stejnou zkušenost budou mít, budou mít tyhle ty kalvinistický fundamentální sbory, který který se drží písma a maj, mají 45 minutový kázání. Ta zkušenost u nás ve sboru, a já vím, že i v dalších sborech, je, že přicházejí lidi a častokrát přicházejí s tím, u nás ve sboru jsme tolik a tolik let, jsme duchovně vyprahlí, jsme duchovně hladoví, už už nechceme poslouchat příběhy o tom, jak kazatel byl na chalubě, jak, jak kazatel byl tady, jak kazatel byl tamhle, jak, jak peníze, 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 už nechceme poslouchat prostě pragmatický, filozofický věci, kde každou neděli odcházíme ze sboru nenajezený a musíme jít na internet k tomu, aby jsme slyšeli výklad božího slova. A, a koukali jsme na nějaký kázání, přišli jsme, chceme tady být a chceme ruchomě růst. A, a, já v žádném případě neříkám, že, že kuřím je dokonalý zbor, že jsme bezříšní, že, že, jsme, že jsme prostě, já nevím jaký, ne, nebo, nebo kostel jinak, nebo, nebo ty naše přátelné sbory. Ale, ale to, jak by to mělo fungovat v každém zboru. Kazatel přijde, přečte tak z písma, jo. vyloží ho, nevnáší do něj svoje myšlenky, ale vynáší ty myšlenky z toho božího slova tak, aby sytil boží lid a pomáhá jim to aplikovat. Jo. Dobrý, tak máme tu hodnotu písma a nějaké další hodnoty té reformované teologie. Jo, to znamená, uh, to znamená, těch, těch pět solas. já tady koukám do poznámek, abych abych něco nepřeskočil. To znamená, první máš písmo, potom ta druhá sola byla, byla sola fide, že spasení že, že, že spasení je jediné skrze skrze víru. Jo? Že to, jakým způsobem přijímáme spasení, je, je pouze skrze víru. Ne skrze naše skutky, ne skrze naše zásluhy, ne, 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 ne na jiných místech, ale pouze jedině, pouze jedině vírou. Jo, takže to by, bylo, to by byl ten druhý. A samozřejmě, že v kontextu té reformace 16. století, v tom, co učila římskokatolická církev, která, která, která říkala, proto aby si měl spasení, tak musíš chodit na mši svatou, musíš, musíš přijímat eucharisty, musíš dostávat Zpomně. všechny ty svátosti těma různýma způsobama nebo těma různýma cestama. Tak, tak reformátoři řekli, ne, jedině vírou, a třetí byla sola gratia, to je, to je jedině z milosti, že spasení je založeno na tom, co, co udělal Bůh. Že, a co, co, co udělal Pán Bůh v Pánu Ježíši Kristu pro nás. Jo. A, a my jsme zachráněni pouze a jedině z milosti. A já bych jenom řekl, že římský katolicismus učí o písmu, učí o víře, učí o milosti, učí o Ježíši. Ale to klíčové v reformaci 16. století bylo to jedno jediné slovičko sola jedině. Jo? Ne, ne, Ježíš plus Marie, ne Ježíš plus svatí, ne Ježíš plus tady to, tamhle Ne, ne milos plus moje skutky, ne milost plus to, to, že já mám poslední pomazání a křest a, a kdo víc dalšího. Ale, ale, jedině skrze víru, jedině v Pánu Ježíši Kristu. Takže to byl, to byl, ten, to byl ten další důraz. Čtvrtá sola je Solus Christus, že spasení není v někom jiném než v Pánu Ježíši Kristu. Že? To znamená, když, když žiješ uprostřed knižství, uprostřed kardinálů, pod, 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 pod papežem, kde vlastně uh, máš tam, máš tam ten, ten, ten kněžský úřad, tak reformátoři přišli s tím ne, Naším nejvyšším knězem a naším jediným knězem, jak říká Židům 4.15, je, je, je náš velekněz Ježíš Kristus. A nejenom, že je veleknězem, ale je taky tím obětním baránkem. A, a on je tím jediným prostředníkem mezi Bohem a lidmi, že první Timoteovi 2.5. Uh, to znamená, to je, to je Solus Christus. A, a, samozřejmě poslední, poslední sola, to tam máš někde na chodbě, je, je, je solis, nebo, nebo, za mnou uh, Solideo Gloria. Že, že či, cílem našeho života, cílem, křesťanský, cílem křesťanova života je zalíbit se jedině Bohu. Jo? Nejde nám o to zalíbit se uh, znova kněžím, magisteriu nebo, nebo komukoliv jinému. A uh, první korenským 10.31, ať jíte nebo pijete, nebo cokoliv činíte, dělejte k boží slávě. Jo? A, možná v tom Solidého Glory by bylo, by, by bylo zahrnuto i to, že vlastně celý to spasení, který Pán Bůh udělal, je pouze pro jeho slávu. Člověk, člověk si z toho nemůže, nemůže mu usrupovat žádnou, žádnou, žádnou slávu, on nemůžeme ho žádnou slávu. Takže reformovaná teologie by byla návratem k písmu, návratem k boží svrchovanosti i v otázce spasení a, a byla, by, byla, by schrnutá, byla by schrnutá v těle těch pěti solas. Jo? Uh – -huh. uh -huh. V čem teda, uh, řekněme, někdo to poslouchá, uh, je součástí třeba Baptista nebo, nebo něco, uh, říká si, tomuhle věřím, a ten kalvinismus, čem je ten kalvinismus specifický, Vy věříte to v předurčení a že lidi nemají svobodnou vůli a takové věci? – Jo. Uh – -huh. Jak to do toho pasuje? – To znamená, uh, kalvinismus do toho pasuje tímhletím způsobem, jo. Uh, kdyby se mě někdo zeptal na to, co je kalvinismus, tak si myslím, že jako dobrá zhrnující odpověď by byla, že kalvinismus je nejlepší, nejpřesnější a, a nejvíce boha oslavující zhrnutí biblických pravd. Jo. A my, my, my každý máme, máme, nějakou teologii, my všichni jsme teologové, jak říká R.C. Sproul, jo. protože teologie je znamená nauka o Bohu, ty něčemu věříš o Pánu Bohu, já něčemu věřím. A když přijde na kalvinismus, tak uh, já bych řekl, že asi, asi jak to popsat jako nejjednodušeji je, že, že, kalvinismus je shrnutím, a to, jak já to vnímám, jak já tomu rozumím, jako nejlepším, nejvíce boha oslavujícím, nejpravdivějším shrnutím na to, co učí písmo. Jo? A, a, a samozřejmě lidi asi znají kalvinismus prostě pod tím, pod tím tulipánem, že každý písmenko značí zase jednu, jako by tuhle tu doktrínu. A můžeme, můžeme projít, já tady mám některý, některý verše k tomu, ale Uh, – Jo, to znamená, víš co, ty, ty jsi zmínil svobodnou vůli. Uh, já bych řekl, nebo myslím si, myslím si, že my jako kalvinisti bychom řekli, ne, člověk má svobodnou vůli. Uh, uh, Edwards o tom, o tom psal, Luther o tom psal. A problém s naší vůli je, že je pokřivená hříchem, že, že je zničená hříchem, že je narušená hříchem. A, a že naše, naší vůli si nemůžeme dělat všechno, co, co chceme. Jo, ale... My jako lidi nejsme roboti. My jako lidi je nám dána svobodná vůle, ale, ale, ale kvůli tomu, že naše vůle a naše bytí je poznamenáno hříchem, tak naše svobodná vůle je omezena. A ten příklad, který, který já dávám, nevím, nevím jestli žádný, žádný příklad není dokonalý. Ale když máš ryby v rybníku, tak mají svobodnou vůli. Můžou plavat hluboko, můžou plavat na povrch, Můžou řešit hodně, nebo můžou řešit málo, nebo nebo můžou jako neřešit vůbec. A mají svobodnou vůli. Úplně, co se jim zachce jíst ten den, tak, tak jedí. Ale jejich svobodná vůle končí tam, kde začíná břeh, že oni oni nemůžou vylézt z tvory, protože prostě to je, to, je, to, je, to, je, to je prostředí, na které nemají kapacitu. A, a stejným způsobem člověk, který je v říchu, člověk, který je mrtvý v říchu, spoután v říchu, který je zaslepený Satanem, který je otrokem Satana, tak, jsou biblický slova. Což jsou biblické slova, můžeme se podívat na některé verše. Tak tak může dělat všechno to, co je tělesný. Jo? A, a Boží slovo Římanům, 8. kapitola, a možná ještě někde z Římanům říká, že vlastně jako by v tom těle, v té tělesnosti, v té naší hříšní přirozenosti, v té naší mrtvotě, můžeme dělat všechno, co, co se týká té mrtvoty. Jo? Hmm. Ale nemůžeme dělat to, co se líbí Bohu. Člověk, který je v těle, nemůže dělat věci, které jsou duchovní, nemůže dělat věci, věci ducha, nemůže vylézt na ten břeh, nemůže sám za sebe věřit, nemůže sám za sebe dělat pokání, k tomu potřebuje boží milost. Jo. Takže, takže svobodná vůle ano, ale ta svobodná vůle je omezená, je omezená naším říchem a to je, proč my potřebujeme zásah zvenku a to je zásah samotného, samotného Boha. Co hmm. se týče té svobodné vůle, tak uh, není pravda, že... Uh, jak říkáš, že by kalvinisti věřili, že lidi jsou jenom roboti a a nemají žádnou odpovědnost, nemají na výběr. Co my věříme, jak říkáš, každý věří, že máme spodnou vůli na to, na co máme kapacitu dělat. Že jo? Všichni, to, všichni v to věří. Nikdo, podle mě, do to poslouchá, si nemyslí, že já se můžu rozhodnout vírus o 5 cm a vyrostu jen proto, jsem se rozhodl to udělat. Že já se můžu rozhodnout zvednout tuhle skleničku, protože mám kapacitu na to jí zvednout. Někdo, kdo třeba mu chybí ruce nebo nemůže se chybat, tak se může rozhodnout a nemůže zvednout, protože na to nemá kapacitu. A když to převedeme do těch, otázky, do té, do těch teologických otázek, a uh, my říkáme, že rozhodnout se uvěřit mm. bez božího zásahu je jako rozhodnout se vyrůst o 5 centimetrů. To mm. je mimo naši kapacitu. Mm. I tohle chtít skutečně jít za Bohem bez toho, aniž by Bůh první něco udělal v nás. Jo, jo. Takže, takže to, je, to je ta otázka, otázka, otázka svobodný vůle. Můžeme no. bychom mohli říct, že... Uh, to, jak to Bůh dělá, Bůh to dělá různě. Že? Ty jsi uh, vyrostl uh, v křesťanské rodině, já jsem nevyrostl v křesťanské rodině. Každý má i jiný zážitek to, jak se to stalo. Já si myslím, že nemusíme, že uh, někdy si lidi myslí, že ten kalvinismus, je... Že, že musíš mít ten prožitek, že Bůh tě nějak prostě, jak Pavla, že ho srazil z naproti, co chtěl zrovna dělat, že? co je, je. chtěl zrovna dělat Pavel. Uh, já si myslím, že ten prožitek může být, že se rozhodl. Že? Že my věříme, že Bůh první udělá a ty potom děláš rozhodnutí, ale děláš že díky tomu, že už to by nějakým způsobem začal. Že ty můžeš i procítit, že zvedl se ruku, nebo že sám se zvědomně rozhodl, ale my, věří, my věříme, jako kalvinisti věří, že se zrozhodl, protože už Bůh tobě něco udělal. Tak, to znamená, a tady je, tady, tady je, kde je asi jedna z těch složitých věcí. Jo. Boží slovo velice jasně učí boží svrchovanost ve spasení. Uh, to znamená, já tady mám tahák, jo. Uh, Když, když přijde na víru, boží slovo mluví velice jasně o tom, že, že spásná, pardon, spásná víra je darem božím. Jo. to znamená, Um, když se podíváš třeba druhá Petrova 1.1. Těm, kdo dostali stejně vzácnou víru. Jo? To znamená, oni neměli sami ze sebe, byla jim dána. Kdo jim ji dal? Byl to Bůh, který jim ji dal. V uh. nás říká, že i míra víry jo, jo. je od Boha. Efeským um, 1.29. Vám je z milosti dáno, abyste nejen v Ní věřili, ale abyste pro Ní také trpěli. Bůh ti dává dar, a to je, že pro něj budeš moc trpět, ale na druhé straně ti taky dal dar, který je, že v něj vůbec můžeš věřit. To znamená, boží slovo velice jasně učí, sám Bůh nám ve svém slově říká, že on je ten, kdo nám dává dar víry, on je ten, kdo nám dává dar pokání. To je v jedné ruce, boží svrchovanost. A co bys řekl na to, možná to teďka chceš říct? Nemyslí, a druhá věc, v druhý ruce, a když to v vně pak doplním, no. nebo, nebo se teď, a v druhý ruce je že Boží slovo na druhé straně velice jasně učí lidskou zodpovědnost. Jo? To znamená zase, když půjdeš do, do knihy Skutku, do druhé kapitoly, Petr káže na letnice a lidi, lidi říkají, co máme udělat. Jo? Co máme udělat? Co, co já mám udělat s tím, co jsem teď slyšel? S božím, jo? Jako, vidím, že jsem říšnej, vidím, že, že jsme ukřižovali Krista. Co máme udělat, aby jsme měli věčný život? A Petr jim neříká, hele, jestli jste vyvolený, tak je to v klidu, v suchu, prostě dobrý, nebo Petr jim neříká, jste roboti, jste naprogramovaný, nic takového. co jim říká Petr? Petr jim říká, čiňte pokání. Jo. A na jiném místě a poštové říkají, nebo i Pán Ježíš, že Pán Ježíš neříkal tyhle věci, Pán Ježíš říkal, věřte evangelům, nebo se přiblížilo Boží království, čiňte, čínte pokání. A to je skutečná lidská zodpovědnost. Jo. A tyhle ty dvě věci my učíme vedle sebe, protože písmo je učí vedle sebe. Nevyvyšujeme jedno na úkor druhého, nesnižujeme jedno, ale musíme učit vedle sebe. Já, já se přiznám, že nemám jako stoprocentní odpověď na to, jak tyhle dvě věci fungují dohromady, mm. a, ale to nevadí. Mojí práci je, je kázat, mojí práci je volat lidi k pokání, uh, volat lidi k tomu, aby oni věřili v Pána Ježíše Krista. A když někdo uvěří, tak já se raduju z toho, že Pán Bůh k ním byl milostiv a že jim dal dar víry a že jim dal dar pokání. Jo? Mm. Protože to je věc, kterou člověk sám ze sebe nemá. Um, ale i tak je člověk zodpovědný za svoje hříchy, je zodpovědný za to, že že nevěří. Um, a díky Pánu Bohu za to, že Pán Bůh to má všechno dokonale vymyšlený, promyšlený. Co bys řekl na to námitku jako by v té svobodné vůli, že dobře, a hodně lidí věří, že víra je dar, ale řekli by, ale dar se může přijmout a dar se může odmítnout. <laughs> uh... dar se může přímo, dar se může, může to. No, já, já, bych řekl jako díky, díky pánu Bohu za to, že jeho, jeho milost je neodolatelná. A, a, díky pánu Bohu za to, že když on se rozhodne, že nás zachrání a když on se rozhodne, že nás obdaruje, tak, tak v tomhle v tomhletom smyslu nemáme, nemáme jak, jako, jako ho odmítnout. Jo. A víš, jakoby... A, a to je, to je když o tom přemýšlím, jo. Ta, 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 otázka, kdy, kdyby někdo přišel a řekl, tak jo, je to dár, ale my ho můžeme přijmout a my ho můžeme odmítnout. Já si myslím, že ten člověk jako nedomýšlí, co se odehrává a, je upřímný křesťan, miluje Krista, tohle to není, jako nikoho neschazu. A, ale jako nepřemýšlí, nebo ještě jako nezačal domýšlet, co všechno se odehrává v momentě znovu zrození. Protože znovu zrození není o tom, že, že my jsme tady, Pán Bůh je tady a Pán Bůh přichází a, a nabízí nám víru a nabízí nám dárek a, a tluče na srdce našeho, tluče na dveře našeho srdce a prosí, aby jsme opustili dovnitř. Že? To je v knize zjevení To už mluví ke znovuzrozeným, mluví ke svojí církvi, mluví k tomu, aby činili pokání, aby se k němu navrátili. Tam, to, je ten, to je ten kontext. A, a, a není to o tom, že teď ten člověk sám ze sebe teda se může rozhodnout, jestli ten dar přijme nebo ho, ne, nebo ho nepřijme. Protože, tak jak jsme, jak jsme, jak jsme řekli, v té úplné zkaženosti nikdo by nepříjmul. V té úplné zkaženosti FSK 2.1, Římanům 8 a, další místa. Když, když jsme mrtvýma v říchu, když, když utíkáme od Boha, když není nikdo, kdo by hledal spravedlnost, když jsme se všichni odvrátili, jak, jak, říká, jak říká Izáš ve starém zákoně, tak nikdo z nás nemáme kapacitu na to přijmout nebo odmítnout. Pokud by to skončilo u toho, Bůh nabízí a je to na tobě přímo nebo odmítnout, tak by nebe bylo prázdný. A to je, kde je strašně důležitý na jedné straně učit o boží svatosti, ale na druhé, taky, na druhé, straně jako učit o, boží, o lidský zkaženosti. My si musíme v první řadě uvědomit, jak špatně na tom jsme, jo. co znamená být mrtvými hříchu, co znamená být tělesnými, co znamená, že, že nechceme, ale ani nemůžeme činit to, co se líbí duchu. A věřit se líbí duchu, ale my nemůžeme, říká, říká Římanům 8 od 5. do 8. verše. Takže díky Bohu, boží dar přichází s tím, že Bůh proměňuje naši mysl, regeneruje naše srdce a, a ne, že nás donutil k tomu, aby jsme věřili, ale obdaroval nás tomu, že, že my radostně věříme, mhm. ale, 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 on je, on je, on je zdrojem já myslím, že tady tenhle přístup toho, že Bůh dává tu možnost, že dělá z té záchrany velmi hypotetickou a nereálnou věc. Protože ale to my věříme, že ten dar je záchrana, ne možnost záchrany. Mm -hmm. že? my věříme, Přesně. že, že to, co Bůh, že Bůh už něco udělal, neřekl, že, že Bůh už zemřel za hřích. Že? A to je něco jiného, než když budeš věřit, tak umřu za tvůj hřích. Mm -hmm. za, jaký Bůh, za jaký hřích Ježíš umíral, to je ta otázka, kterou si musíš odpovědět umíral Ježíš specificky za hřích, nebo nějak obecně a možná se to na tebe bude aplikovat, když se teda rozhodneš, nebo jsou tvoje hříchy přibity na kříž s ním? Jo, víš co, a to by bylo, to znamená jenom, jenom prostě pro koho, koho pro lidi, kteří to budou poslouchat, jo? To znamená, my jsme mluvili o reformované teologii, mluvili jsme o tom, že by se dala schrnout těma pěti solas. reformátoři se vrátili k písmu, začali zkoumat písma, začali vyučovat písma, začali, začali procházet písma. A, a vlastně znova se vrátili k těm věcem, které který písmo vždycky učilo. Člověk, a to, to je ten první bod těch, těch pěti bodů kalvinismu, že člověk je naprosto zkažený, že, že, že je mrtvý ve svém říchu. Ten druhý bod je. Což bylo důležité říct, že to není úplně, že, že to to slovo totálně nebo úplně, že to neznamená úplně nejhůřek může. Jsou lidi, kteří jsou horší než jiní, ale znamená to, že všechny oblasti našeho života jsou poznamenány hříchem. Že není žádná oblast, která je mimo hřích, ale všechny úplně skažené, že jsme v úplnosti mm. všechny oblasti našeho života, že můžeme být ještě horší než jsme. A nejsou lidi všichni stejně špatní, jsou lidi jsou špatní, někteří horší. Yeah. Ale všechny naše oblasti života jsou poznamenány hříchem. Je úplná zkaženost. Jo, to znamená, uh, já, já, jsem to jenom chtěl schrnout, mm. takže máš tam, máš tam to nepodmíněné vyvolení, máš tam konkrétní smíření, máš tam neodolatelnou milost, vytrvalost svatých, Uh, to Takže. znamená, to je, to je, to je těch pět bodů, jenom, jenom aby lidi měli představu, když když mluvíme o kalvinismu. Ta úplná zkaženost, že je první. Pak Bůh vybírá lidi nepodmíněně, že když Bůh vybírá, koho spasí, tak se nedívá na něco, co je v tom člověku, protože není nic v člověku, podle čeho by Bůh musel říct: Tak tohle potřebu zachránit, protože tenhle člověk má tohle, co jiný nemá. Uh -huh. Nebo vybírá lidi absolutně z milosti, není nic na tobě, proč ty směl být zachráněný víc než někdo jiný. Je to úplně z milosti. Ta ten třetí, že ta, to. To omezené vykoupení, nebo často to je různě se, to, různě se to překládá, že Bůh zemřel, nebo Ježíš Kristus zemřel za církev, zaplatil za konkrétní hřích, ne obecně za všechny lidi, ale za ty, který vykoupí, tak za ty zemřel. Nebo neodolatelná milost, koho Bůh chce zachránit, to zachrání. Nečeká, až si někdo rozmyslí, Bůh mění srdce. Koho chce zachránit, milost je neodolatelná v tomhle smyslu, nejde ji odolat. A pátý je udržení to, to, svatých, jo. že skuteční že... zachrání vytrvají až do konce. Tak, tak, tak. A, víš, a chtěl jsem vlastně, jako být vlastně v té otázce, kterou ty jsi měl, jako, za koho Ježíš zemřel. Jo? Mm. nebo, nebo co, co teda vykonala jeho zástupná oběť. A ta to, to je, to je milionová otázka, právě když přijde na otázku toho, toho konkrétního smíření. Jo? Byla, byla Kristova zástupná oběť jako hypotetickou, která má jako schopnost spasit, ale, ale vlastně člověk se pak musí jako rozhodnout. A když se teda rozhodne, tak, tak je spasen. Tak je to nějak obecně nějaký ten obecný a, balíček odpuštění, aplikovatelný? Tak. A nebo Kristus skutečně zaplatil, skutečně vykoupil, skutečně ospravedlnil a, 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 a vlastně skutečně zaplatil za, za ty hřích, Jo. A, víš co? Je to list židům, jo, který, který nám, nám ukazuje uh, velice, velice, jasně, že že Kristus je skutečně jako dokonalým výkupcem, že, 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 jeho oběť byla, byla dokonalou, byla, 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 byla jo. Když, když přijde na, na, nový zákon, já tady mám pár veršů, který možná... říká, že je dokonáno, je dokončeno. To znamená, máš je dokonáno. V Matoušově 1.21 uh, porodí syna, dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. Jo. Ne, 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 všechen lid, ne, ne celý svět, ne, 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 všechny lidi, ale vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. V Janovi 10.14, pán Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř, svou duši pokládám za ovce. Jo. A potom morisel veršu dál, ve 26. verši mluví k a říká jim, vy nevěříte, protože nejste z Míchovcí. To znamená, ten důvod, proč vy nevěříte, protože vy nejste z Míchovcí. Vy jste, vy jste nebyli Předrušení, vyvolení. Skutky 20, myslím, to to církev, kterou vykoupil svou krví. Tak, svou, církev, kterou tak svou krví. Tak, Marek 1045, Pane Jiří říká, vždyť aniž jsem člověka nepřišel, aby si nechal posloužit, ale aby je posloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Jo, myslím si, že u Matouše tam není to za mnohé, ale Marek přináší tenhle ten detail. On dal, on, dal, on dal svůj život, on položil svůj život jako výkupné za mnohé. A... Aby dal možná výzvu lidem, a co ještě věří, konzervativních křesťanů už není moc. Jo? Jejich prostě umírají pomalu, postupně, ať už věkem, a, nebo liberální křesťanství je zabí. Yeah. A, ale lidem, co třeba neholdují kalvinismu a my věříme, že nemusí být kalvinista, abys byl křesťan, to je, myslím, jasné, jasné říct, jasné. Jako, že jsme jasně říct, že nemusíš s námi absolutně souhlasit, abys byl věřící a věrný věřící. Ale dal bych vám výzvu přemýšlet, jestli, jestli věříte, že již umřel za všechny lidi a nabízí záchranu všem v tomhle smyslu, že můžeme komukoliv říct, že Ježíš zemřel za tvoje hříchy. A věří, že víra je tvoje rozhodnutí, a je to dar, který se ty rozhodl přijmout, a někdo se ho rozhodl nepřijmout. A pořád ještě zastáváš konzervativní víru, že existuje nějaký věčné odsouzení nebo peklo. Jaký rozdíl nakonec bude mezi lidmi v pekle a v nebi? Jestli hmm. Ježíš umřel za všechny hříchy, za co trpí, za co jsou potrestáni, za co jsou odsouzeni lidi, kteří jsou v pekle? jestli Ježíš skutečně už zaplatil i za jejich hřích. Mm -hmm, mm -hmm. Jestli, jestli trest padl a Ježíš ho skutečně nesl, tak co tam dělají? A někdy lidi řeknou tak za svůj nevíru. Takže nakonec ty musíš říct, že jediný rozdíl mezi lidma na věčným odsouzení a věčné záchraně je jejich rozhodnutí. Jejich skutek. A kalvinismus, jestli něco, jestli ať už se ti líbí nebo ne, jestli něco, co... Uh, Vyvišuje, na co chce poukázat, co se mi zdá dvě věci. Boží milost, mm -hmm. že všechno mm -hmm. je absolutně z boží milosti, že není nic z nás, proč bychom mohli říct: Tohle jsem si zasloužil, nebo tady je moje práce, tady je můj díl, nemám žádnou půdu pod nohama, na které bych se mohl chlubit. Mm -hmm. Že já jsem se Přesně. rozhodl líp než moje máma, která to nezvládla. A druhá věc je boží sláva. Bůh všechno dělá pro svou slávu. Přesně tak. Jo, to znamená... Tyhle dvě věci. Jo? A jestli teologie něco vyvyšuje, mm -hmm. křesťanská, proč ne tyhle dvě věci víc? Milost, boží sláva. Jo. Víc, víc, víc. Hele, to je několik myšlenek, které mě napadly o toho, co jsi co mluvil. Jo. A to jsou to jsou do, dobré věci, které jsi říkal. Uh, uh, to znamená, když přijde na Kristovu zástupnou oběť, tak ta, ta, ta otázka je, jestli je Kristus jako mocným zachráncem, který skutečně zachránil, anebo je neschopným spasitelem. Jo. Protože pokud Ježíš zemřel na kříži, pokud Ježíš udělal všechno, co mohl udělat pro to, aby, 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 nás vykoupil, ale lidi stejnak nevykoupil, protože lidi, lidi se rozhodli, ne, my to přijmout nechceme, tak Ježíš je neschopným zachráncem. Ten pohled na písmo, který my nazýváme kalvinismus, říká, ne, Ježíš je mocným zachráncem, který skutečně vykoupil všechny ty, který, Římanům 8.30, který, který pán Bůh přeručil, tak on vykoupil, on je ospravedlnil a on je dovede až do slávy. Takže, takže, je schopným a mocným zachráncem, který skutečně zachraňuje a jeho krev skutečně očištěla hříšníky. A nebo udělal jenom nějakou hypotetickou cestu záchrany a teď on je teda na mrtvých lidech, kteří jsou mrtví v jejich říchu, jestli ho přijmu nebo nepřijmu. To je jedna věc. A druhá věc je, že přesně jak si zmínil, jo, že Pán Bůh svou slávu nikomu nedá. V Izajášu se píše o tom, já jsem hospodin, hospodiná, svou slávu nikomu nedám. A, a Pán Bůh se s nikým nedělí o svoji slávu, i když přijde jako na spasení. My jsme lidi, my jsme hříšnými, my jsme padlýma, my jsme pokřívenýma, my jsme tělesníma. A není to o tom, že Bůh udělal 90% a my děláme 10%, není to o tom, že on udělal 95% a my děláme 5%, ale je to Bůh, který zachraňuje, je to Bůh, který povolává, je to Bůh, který, který se ve svěle se některým rozhodl dát milost místo toho, aby jim dal spravedlnost a ten svůj spravedlivý trest vlít na Pána Ježíše Krista. Ty jsi zmínil, je dokonáno. Jo? Otázka, otázka, je, co znamená, že je dokonáno. Jako, tak konec, tak končíme, tak teď už umírám, jako je dokonáno, tak zavřete k nám. Když Pán Ježíš na Golgatském kříži říká, je dokonáno, tak to slovo, který používá, je slovo, který se vřešně používá pro transakci. To znamená, kupoval si dům, oni ti přepsali dům, ty jsi jim dal peníze, bylo dokonáno. Jo? Ta platba byla provedena. A pán Ježíš, když říká, je dokonáno, tak říká, boží spravedlnost vyžadovala nějaký, nějaký trest za hříchy. Někdo musel zemřít, někdo musel na, na sobě nést hříchy. A pán Ježíš po těch třech hodinách temnoty, kdy, kdy kdy Bůh odvrátil svůj tvář a vyléval na něj svůj hněv, Bůh otec na Boha syna, tak, tak říká je dokonáno. Proč? Protože boží hněv je velit na něj, Ježíš ho plně splatil, transakce je dokonána. To je proč my nemůžeme nic přidat ke svýmu spasení, to je proč nemůžeme chodit do kostela pro naše spasení, být pokřtěni pro naše spasení, protože Ježíš na kříži udělal úplně všechno, co je potřeba. A, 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 a tyhle ty věci, tohle je dokonáno, tuhle tu spravedlnost, on Aplikuje a dává skrze Ducha Svatého všem těm, které před založením světa předurčil. Jo, to znamená, to je, to je potom Římanům 8.28, jo, které, nebo Římanům 8.30, které předem určil, ty také povolal, a které povolal, ty také ospravedlnil, a které ospravedlnil, ty také oslavil. To znamená, ta skupina, se kterou začal na začátku, je ta skupina, se kterou končí na konci, ale je tam to důležitý, ty také ospravedlnil. Jak je ospravedlnil? Na kříži, protože vylil svůj hněv na Ježíše Krista Ježíš udělal tu transakci dokonalou, oni jsou ospravlněnými, jsou čistými a budou, budou, budou oslavenými. Nakonec máme na výběr, se mi zdá, lidi se z toho strašně rozhodovat, strašně rozhodovat. Kdo, kdo učiní rozhodnutí? Máme tři možnosti. Člověk, satan, Bůh, se mi zdá. A Bible říká, jestli si člověk má vybrat, tak si nevybere nikdy Boha. Co je u člověka nemožné, že jak může být tenhle spasen? U člověka nemožné, člověk nemůže udělat. Těm dál právo se narodit že ne z vůle člověka ani těla ale z vůle Boha Satan, nikdo neuvěří. Jestli se má rozhodnout člověk, nikdo neuvěří. Jestli se má Satan rozhodnout, nikdo neuvěří. Jestli jo. se Bůh rozhoduje, tak že efeským mm. jedna v něm jsme se stali mm. i dědici, když jsme byli předurčeni podle předsevzetí toho, který působí všechno podle rady své vůle. Bůh se rozhodl, že zachrání někoho. Jo? A to je dobrá zpráva. Jo. A teďka k tomu, možná uh, lidi už napadá všechno možné. Uh, jedna věc teda, jestli Bůh se rozhodne, kdo bude zachráněn a absolutně, svrchovaně my k tomu nemůžeme přidat nic, tak se mě baví, vybaví dvě věci. Jedna je na to, proč dělat misi uh -huh. a druhá, proč lidem říkat, aby byli, aby vytrvali, uh -huh. jestli to už Bůh stejně všechno udělal uh -huh. dokonce a nemůže odpadnout. Jsou tam vždycky se říká jednou spasen, navždy spasen, tak uh -huh. proč někomu říkat, aby bojovali o víru uh -huh. nebo... Uh -huh. Můžeme začít tou misí. Proč bychom někomu říkali o Bohu? Dvě věci. První z nich, Matouš 28, který jsme zmínili, už jenom kvůli tomu, že Pán Ježíš to přikázal. Jděte do celého světa a činíte mi učeníky. To, jak činím učeníky, je, že musím hlásat evangelium, protože učeníkem můžeš být pouze. No, být učeníkem znamená, že následuješ Krista, že patříš Kristu, že, že, se podřizuješ Kristu. Jak se mu můžeš podřizovat? No, ten, ten způsob je, že ti někdo káže evangelium. To znamená, Prvním krokem v činění učeníku je zřestování Evangelia. Když ten člověk uvěří, tak ho pokřtíš a pak ho učíš zachovávat všechno, co nám Pán Ježíš přikázal. To znamená, proč dělat misi, když Bůh je svrchovaný, tak minimálně kvůli tomu, že nám to Pán Ježíš sám přikázal. A i kdybych tomu nerozuměl, to je to, co mi přikázal, já jsem jeho dítě, já jsem jeho následník, to dělám. A ta druhá věc, proč dělat misi, je, protože Pán Bůh nepředurčil pouze to, jako koho zachrání, ale předurčil taky způsob, kterým zachrání. Jo, to znamená, lidi někdy řeknou, jo, kalvinisti neevangelizují, kalvinisti jsou proti, proti evangelizaci. To jsou, to jsou jako nesmysly. Jo, to je to, to, to možná nějaký hyperkalvinismus, nebo ne, ne, já, ne, já nevím, ale... A což je možná dobrý říct, že v historii o, v historii církve 18. století o, i 19. století v Anglii různý baptisti, že ten hyperkalvinismus opravdu existoval. Byly, byly, byla skupina lidí v hluboko reformované teologie v kde uh, nedělali misi nebo neevangelizovali, protože Bůh si stejně zachrání, koho chce. Tahle stagnace, ten, ten, extrém tam může výst. Jo. To znamená, já, já jsem moc rád za to, co zmiňuješ, jo, protože uh, na jedné straně, na jedné straně, to, to je, přesně jak to bylo, jo. Ale, ale na druhé straně to byli kalvinisti, když je teda takhle nazveme, byli kalvinisti, kteří šli na misi. Takže proč dělat misi? Ježíš to, Ježíš to, přikázal. Proč dělat misi? Protože Bůh nepředurčil pouze koho zachrání, ale taky ten způsob, kterým zachrání. A to je, to je skrze hlásání Evangelia, jak budou zývat toho, kom neslyšeli, jak o němu slyší, nebudou lidi nikdo kázat, jak budou kázat, nebudou lidi vyslání, a jak jsou krásné nohy těch, těch kteří, kteří přinášejí, kteří uh, Evangelium Ježíše Krista. To znamená, to je ten druhý důvod, proč dělat misi. A to, to, co, to, co jsi mi připomněl, když, když jsi mluvil o těch hyper v městech, je, že vlastně, když se podíváš do historie, tak, tak lidi, kteří jezdili na misi, lidi, kteří dělali misi do Číny a do těch nejtěžších, do těch nejtěžších jako oblastí po, celý, po celém světě, byli kalvinisti. Proč? Protože měli, měli to neskutečné přesvědčení, které vychází z božího slova, že Bůh je svrchovaný. Protože věděli, že díky boží svrchovanosti, ne kvůli ním, ne kvůli jejich výmluvnosti, ne kvůli tomu, jak jsou znešenýma, pán Bůh naplní svá zaslíbení. že, že... Nejenom, že je bude chránit, ale také, že si vykoupí lidi z každého národa, z každého kmenu a z každého jazyka. Jo? To znamená, ten pohled na tu boží svrchovanost, nejenom že Bůh vládne celý mu vesmíru, ale ten pohled na boží svrchovanost i ve spasení. Pro ně byl motorem, který je hnal k misi, že, že šli někam, kde Evangelium ještě hlásáno nebylo, a věděli. Nemusíme mít světla, nemusíme mít kouř, nemusíme mít laser, nemusíme zasínat, nemusíme hrát prostě nějakou podmanivou hudbu, nemusíme prostě dělat všechny tyhle nesmysly. My můžeme jenom kázat Boží slovo. A my víme, že je to Bůh, který je zachrání, a který je promění, a který je znovu zrodí. Ale my budeme kázat, čiňte pokání a věřte evangelium, protože je to jejich zodpovědnost. Ale my víme, že Pán Bůh se oslaví, takže kalvinisti byli vždycky ty, co nejvíce evangelizovali. My věříme, že Bůh může zachránit. Přesně. V se líbí verž Veskucích 13, tam Pavel kaže yeah. Evangelium Antiochy. A je tam zajímavý, pohani to slyší, yeah. přicházejí, Pavel tam kaže všem, lidi poslouchají a ve 48 říká, když to pohané slyšeli, radovali se a oslavovali, oslavovali pánovo slovo a uvěřili všichni, kteří byli určeni k věčnému životu. Že Charles Spurgeon yeah. uh, říkal, kdyby všichni vyvolení měli žlutou čáru na zádech, šel by z a začal by zvedat trička abych zjistil, kdo je vyvolený, ale protože nemají, tak kážu evangelium, kdo je předurčený k věčnému životu. Přesně jak tenhle text říká, to nejsou slova kalvinistů, to jsou slova písma. Uvěří. Jo, takže tenhle, já, já, jsem moc rád často zmínil, skutky, skutky 1348, uvěřili všichni, kteří byli předurčeni. A to je, to je, ta naděje, s kterou my evangelizujeme. Takže my jdeme, my jdeme, na ulice, nebo v minulosti jsme chodili, chceme se k tomu vrátit, jdeme na ulice a, a, a chceme zvěstovat evangelium. A nebereme to jako, jako. Protože věříme, že Bůh má v tomhle městě lidi. Protože Přesně, protože Pán Bůh má v tomhle městě lidi. A nebereme to jako, jako že jsme zklamali, když deset lidí tě pošle do háje a nechce nic slyšet, protože ty jsi švěrný v tom, co máš dělat ty, a zbytek je na Pánu Bohu. Jo. Další výzva pro mě, pro lidi, co si myslí, že to je všechno na rozhodnutí lidí, jestli uvěří a že a Pán Bůh tak jako doufá, že ten člověk uvěří, to musí být strašně velká zátěž pro tady tyhle lidi, protože nakonec je to pravděpodobně tvoje chyba, že ten člověk neuvěřil. Protože kdybys byl víc vymluvný, kdyby měl tvůj argument větší váhu, kdybys mu to řekl trochu líp, tak by možná se mohl rozhodnout, ale nakonec se to ty jsi selhal. Bůh ho nemohl zachránit, protože on nechtěl, tak. ale nechtěl, protože ty jsi možná selhal, že jsem to špatně řekl. A možná to je důvod. Možná to je jeden z důvodů, proč dneska různé sbory dělají jako, jako, jako žijou pragmatismem a dělají dělaj, dělaj, dělaj prostě věci, které jsou úplně zbytečné, protože se více spolehají na sebe a na svoji schopnost a na to, že nějakým způsobem toho hříšního člověka, který je mrtvý v jejich hříchu, jako by ovlivněj, ať už tou atmosférou, nebo tím, že nebudou kázat Boží slovo, ale budou budou vyprávět nějaký příběh a budou dělat talky. Jo. Dneska, dneska se nepoužívá slovo kázání, dneska se nepoužívá slovo Boží, boží slovo, nepoužívá se slovo hřích. Jo. Ně, někde lidi chtějí zpívat o hříchu a vedoucí zboru přijdou a řeknou, jo, ale musíme vypustit slovo hřích, protože by to někoho mohlo urazit. Jo. To je to, když si člověk myslí, já jsem strujce tvýho spasení. My, my, to tady připravíme, my to naarančujeme, my to uděláme, my uděláme atmosféru a zajisté lidi budou spaseni. My to nevidíme u Pána Ježíše, nevidíme to u apoštolů, nevidíme to nikde v Božím slově. Pavel říká ty mu to a Boží slovo vhod i nevhod. Že jo? Ať se to bude všem líbit, nebo ať se to nikomu nebude líbit. Jo. A samozřejmě, jako chceš být trpělivý, chceš být láskyplný, jo, není to, není to, že za někým přijdeš a prostě peklo, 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 peklo. To vůbec ne, jo. Um, ale... ale... Ale, ale, musí tam být to kázání, to, to pravdivý to kázání, je, je, že věříme, Pavlo, že korinským jedna, první Korinským 1, že Bůh se rozhodl, že zachrání skrze kázání nebo zjistování mm. téhle bláznivé zprávy. Mm. Mm -hmm. Přesně. Po, pro židy pohoršení, pro řeky, že ty hledají, hledaj moudrost, židé zázraky, a my yeah. kážeme Krista ukřižovaného. Yeah. A věříme, že Bůh skrze to zachrání. i když skrze tuhle bláznivou zprávu pro lidi v Šumperku, pro lidi v Kořemi, co bys řekl k té uh, vytrvalosti? Tedy, si jednou spasen, navždy spasen, tohle říkáme lidem, uh, nevytvoří to uh, chladný křesťany, nebo proč vůbec jak ty slova, co máme v Bibli, uh, zkoušejte svoji víru, nebo ještě se jste dokrve nevzepřeli hříchu mm -hmm. a tady tyhle věci. Jo, hele to. Nebo svatost, bez které neuvidíš Boha. Mm -hmm. Takže, když přijde na to jednou spasen, navždy spasen, tak. Uh ono to zavání, nebo takhle, zdá se, zdá se, že ten, to jádro, když někdo přijde a ptá se tuto otázku, tak já bych se musel ptát, jako, jako, proč se to ptáš. A mně to přijde jako hodně na člověka zaměřený. Mně, to přijde jako způsob toho, já jsem se rozhodl, já jsem něco udělal, takže já teď jako vytrvám do konce. Jo. A častokrát to v sobě nese takový, takovou tu příchuť vlastně, takže jestli mě jako Ježíš zachránil, tak já teď můžu jít, můžu žít úplně hříšný život, můžu si dělat, co chci, protože prostě mám jít zdenku do nebe a, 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 prostě můžu žít jak největší hříšník. Ale to, to, jako není úplně to, co, co my myslíme tím jako vytrvalost svatých. Protože když přijde na vytrvalost svatých, tak, tak, tak to pramení z toho, že Bůh nás znovu zrodil. Je to Bůh, který proměnil naše srdce. Je to, je to Bůh, který, a nám, nám vzal srdce kamené a dal nám srdce masité. Je, je to Bůh, který na základě Jeremiaše 31. kapitoly, jsme, jsme v té nové smlouvě, kde, hmm. kde zapsal svůj zákon na naše srdce, kde, kde, kde nám dává ducha, Svatý, ducha svatého, který, který je v nás a my jsme, my jsme duchem svatým zapečetění. To znamená, když přijde na znovu zrození, tak ty nemáš člověka, který dostal razítko do pasu a jeho přirozenost je nezměněná. Hmm. Ale ty máš úplně nový stvoření. Ty máš úplně nového člověka, který má novou mysl, který má nový srdce, který, má, který je pod novou nadlárou, který, který, má ducha svatého. A, a, a ten zázrak je tak ohromný, že, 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 je zde nové stvoření. To Toto staré pominulo a, a, Bůh, Bůh tvoří všechno nové. A, a, a takovýto člověk jako nebude žít způsobem, tak jo, Ježíš mi dala razítko, že můžu do nebe a já zase utíkám zpátky do světa, protože miluju svět, protože skrze to znovu zrození, skrze tu regeneraci. Když jsme se narodili z hůry, jak říká pán Ježíš v Janovi ve třetí, ve třetí kapitole Nikodemovi, kdo se narodil z hůry, že, tak, tak, tak máme úplně novou přirozenost. Jo? Takže v tomhle v smyslu jednou spasen, navždy spasen, to není o tom, dostal jsem razítko a chci jít, dál si žít, a chci. Ne, já miluji Krista, nenávidím hřích a chci utíkat za Kristem. A boží slovo, nám dává jako mnoho pasáží, který, který, který o tom mluví. Jo? To znamená, můžu tady některý z nich zmínit a pro referenci? Já bych jenom k tomu ještě jenom řekl, že, že bych to otočil na hlavu. Jako, jestli věří, že, že, si může být jednou spasen, ale ne navždy spasen, co za spasení si myslíš, že Kristus dává? Že si můžeš být spasen, ale ne navždy spasen, to není spasení. to nemo... je možná, možná pomoc na tři roky, <laughs> ale není to spasení. Nebo když, když... Já mám tady pet, mám Arsi z Pravla. <laughs> Jsme vděční za Arsi z v, v první, Janově, v pátý kapitole 11. verši, to je v bledě modrém to, co ty si řekl, jo. A to je to svědectví. Bůh nám dal věčný život a ten život je v jeho synu. To znamená, Pán Bůh ti... My někdy přemýšlíme o tom věčném životě, jako až umřu, tak dostanu věčný život. Ale věčný život začíná už na téhle zemi. A věčný život není jenom o délce života, ale je také o kvalitě života. Věčný život je o tom, že, a to je ten věčný život, že, že, že poznali tebe jediného a pravého Boha. Je to o tom, že jsme v Bohu, že jsme adoptováni do boží rodiny. Je to o tom, že jsme započetěni Duchem Svatým. Je to, je to, o, to o tom, že žijeme k boží slávě a samozřejmě je, je to na celou věčnost. Ale pokavať ty, jak jsi řekl, jo, za dva roky, za tři roky, za pět let přijdeš o svoje spasení, tak Pán Ježíš Kristus ti nedal věčný život. Ale Boží slovo nám znova znova říká, vy máte věčný život. Jo. Ten, který ve vás započal dobré dílo, ho dovede až do, až do konce. Až říká, jsem si jest, že jo, Pavel. Tak, jo. A jedna možná věc, proč lidi uh, mluví o tom, že člověk může ztratit skutečný spasení, možná je to ten přehnaný intelektualismus, kde křesťanství je jenom moje rozhodnutí. Je to Není to, že Bůh skutečně mění moje srdce, ale je to změna myšlení, filozofie. Dívám se, tak ten Kristus mi trochu pomáhá změnit svět, ale uh, bibliští autoři, apoštolové, tohle je třeba efeským, že uh, v něm jste byli, když jste uvěřili, v něm jste byli zapečetěni mm -hmm. zaslíbeným mm -hmm. Duchem Svatým, jenže závdavkem našeho dědictví až do vykoupení získaného vlastnictví, chvála jeho slávy. A to zapečetění, že zapečetil se dopis uh, a něčím, co šlo rozlomit a pointa, že my jsme zapečetěni Duchem Svatým. Přesně až k době vykoupení. Jsem si že ten, který vás začal dobré dílo, ho dokončí až do dne Ježíše Krista. A my říkáme, že skuteční svatí vyvolení jsou znovu zrozeni, jsou, nemají jenom změnu myšlení, ale jak jsi říkal že Jeremiáš, Ezekiel, dostali nový srdce skutečně a jsou zapečetěni, Bůh v nich žije mm -hmm. a je to závdavek toho, co teprve přijde. Není to, Jasně. že Duch Svatý není, jo. jednou tam, když ho nechci, tak zase přijde, pak zase, když se rozhodnu, tak zase bude. Ne, tohle je. Ať už ten náš růst je růstem, tak je to růstem díky tomu, že boh, duch, duch Boží v nás žije a je pečetí a škedně vykoupení. Jo. A dvě věci k tomu, jo. to znamená závdavek, závdavek je pečeť. A ta, ta pečeť co by taky nese smysl toho, že ten jediný, kdo je schopen ji zlomit, je někdo s vyšší autoritou, než ten, kdo tě zapečetil. Dobrá zpráva je, že ty ani já, ani nikdo na tomhle světě nemáme vyšší autoritu, než, než duch svatý, než, než Bůh Otec a Bůh Syn. A pokud On nás zapečetil, tak nikdo z nás nemáme, nemáme na to, abychom tu pečeť zlomili. To je jedna věc. A druhá věc, to je, proč Apoštol Pavel říká v Římanům, kdo nás odloučí od lásky Boží. Jo, ani výšiny, ani hlubiny. A ani mocnosti nikdo. Jo. A lidi někdy přijdou a řeknou, jo, jako žádná moc nás neodloučí, ale já se můžu odloučit. Jo. Nebo ty řekneš, jsme v ruce Kristově, a ruka Kristova je v ruce Boží. A, a nikdo nás z ruky Boží nevytrhne. Že? Protože to je to, co ten text říká a lidi řeknou ano, nikdo nás nevytrhne, ale já sám můžu vyskočit. A, a, a a a Rozhodnutí nechtít Krista nemůže být produkt nového srdce. Pokud jsi znovu zrozený, přesně. Přesně tak. Protože ty říkáš, že vlastně aby se něco stalo, nechtít Krista, tak najednou. Se to všechno zpátky změní, ale kdy přišlo to rozhodnutí nechtít Krista, to muselo přijít za tím, co jsi měl nový srdce, že v té jejich v té filozofii, a pak to teda se zpátky změnilo aby, je... aby, si, přišel o spasení, tak bys musel být odpečetěn, musel bys být odadoptován, tvoje hříchy by ti musely být připsány zpátky, Kristova krev by musela být smita, uh... A, a, kdo ví, co ještě dalšího. To znamená, to je ta pečeť. A druhá věc, ty jsi tam zmiňoval ten závravek, který v sobě nese tu myšlenku v tom listu FSK, že je to, to vlastně... zmiňuje. Jo. A... <laughs> Bůh skrze apoštola. <laughs> a ten, ten a... závravek v sobě nese myšlenku toho, když, když dáváš, jak jsem říká, zástupní prsten někomu, že? To znamená, přijdeš za nějakou slečnou, zbožnou přesťankou, tady je prstínek, chtěl bych si tě vzít. Tady je můj slib, tady je můj slib, že se vrátím, tady je můj slib, že, že se jednoho dne vememe. A to je to, co pán, pán, Ježíš dělá skrze Ducha Svatého. On je nám dán jednak jako pečet, že jsme zapečetěni, že jo, ještě bychom museli být od, od, od z Krista, že jo? protože v znovu zrození jsme ve křtění do Krista, tak bychom museli být odkřtěni. Ale Pán Ježíš nám dává Ducha Svatého, který je tím Zásnumným prstenem, který je slibem, že jednou přijde svarba. Takže, takže tam máš tyhle ty velice dvě silné uh, věci, které ukazují na to, ne, jsme, jsme, zajištěni, jsme zapečetěni, jsme, jsme uchováni v samotným Pánu Bohu. A chvála, je to, chvála myslím, chvála, že je Pánu Bohu jazyk, za to. Jak, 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 jsme mluvili předtím, tohle není jazyk něčeho, co se stane v budoucnu, až teda umřeme, tak jsme vykoupeni, nebo mm -hmm. až, teda, až, teda, umřeme, tak jsme zapečetěni. On to říká, už teďka se to děje, že koloským, koloským jedna, on nás vysvobodil, ne vysvobodí, vysvobodil z pravomoci temnoty a přenesl do království na své lásky, v němž máme, ne můžeme mít, ne budeme mít, v němž máme vykoupení, odpuštění hříchu. Mm -hmm. To už proběhlo. Jo. My jsme přeneseni zpátky, pochodujeme zpátky my. On nás tam teda přenesl, ale my to zvládneme po vlastních zpátky, když budeme chtít, že on, nás, on už něco udělal. Objektivně něco udělal. Ne, udělá, ne, může udělat, když budeme chtít zítra. Ale tedy Židům říká, že ta jeho oběť byla dokonalá, byla jednou provždy, naše hříchy jsou smazány a my jsme již nyní znovu zrozeni. A teďkon, my, my k tomu nemůžeme nic přidat. Feským druhá kapitola říká, že my jsme spaseni k dobrým skutkům, které pán Bůh připravil. To znamená, my jako křesťané děláme dobré skutky, ale děláme je na základě spasení, ne pro spasení. A jakmile já bych řekl, tak jo, já jsem zachráněný, ale teďkon vlastně se teda ukáže, jestli to ještě ztratím nebo to nestratím tak já jsem strujcem svého spasení. A, John McCarthy říká, hele, jestli, jestli můžeme přijít do, kdybychom mohli přijít do naše spasení, tak já bych o něj přišel a my všichni bychom o něj přišli, protože ty víš, kolikrát za den zřešíš ty, já vím, kolikrát za den zřeším já. A, a, a co potom, jo? Ale díky Pánu Bohu, spasení v tomto smyslu není závislé na nás, je závislé na dokonalém životě Krista, na dokonalé zástupné oběti Pána Ježíše Krista, na jeho vzkříšení, na jeho nebevzetí. A a to je z čeho se můžeme radovat. To je, to je v čem máme naději pro každý den. Um, a samozřejmě protože jsme v Boží rodině, tak tak chceme jít za Kristem, chceme chceme být poslušnými pánu, pánu Bohu. A, a Boží slovo nám říká, jo, že je, je, je víra, která je spásná, říká Jakub, která bude vidět na skutcích, a je víra, která jenom něco říká, a ta se také projeví skutkama. Jo. To znamená to znamená lidi, kteří jsou znovu zrození. Uh, budou oslavovat Pána Boha, půjdou za Pánem Bohem. Jo? někdy to bude trošku vlažný, někdy to bude trošku horlivější, někdy, někdy budou v nějakým říchu, ale, ale budou činit pokání, budou se navracet a, a půjdou, půjdou a budou růst v Kristu. Uh -huh. takže, takže, to je, a to je jedinečná, jedinečná naděje. Máme život věčný, uh, tady první tesalonským 523, jo. sám Bůh pokoje, kež vás celé po světě, celého vašeho ducha i duše i tělo, kež zachová bez poskvrny až příchodu našeho pána Ježíše Krista. A teď člověk by si řekl, její ráno, tak, tak snad, snadná nás zachová, jo. Ale 24. verš, věrný je ten, kdo vás povolává, on to také učiní, jo. A samozřejmě tím, že mám novou mysl a nový srdce, tak mě to nevede k tomu, je, tak duch řešit, protože miluji svět. Ne, já jsem zemřel světu, já jsem zemřel těmhle, těm starým věcem, díky, díky boží milosti a, a nyní jdu za Kristem. Mm -hmm. Požehnaný Bůh a otec našeho pána Ježíše Krista, který nás podle svého velikého milosrdenství znovu splodil k živé naději, všimněte si pasivní role, kterou hráme my, že? Vzkříšení Ježíše Krista z mrtvých, dědictví nezničitelnému, neposkvrněnému, nevadnoucímu, mm -hmm. uchovanému v nebesích. Pro koho? Pro vás, kteří jste mocí Boží střeženi skrze výruk k záchraně, která je připravena a byla zjevena v posledním čase. Jo. Hele, můžu, můžu jeden, jed, jednu věc se jenom Možná se lidi zeptá, jako. Proč, proč, na tom tolik jako bazírujete, proč, proč, se v tom tolik jako nípete, jo? proč je to pro vás důležité, jak, jak, to změní můj život, jo? tyhle ty věci. Uh, nebo to je minimálně jako věc, kterou, kterou třeba lidi, lidi, se ptají uh, u nás. Uh. A já bych řekl, ten, ten, důvod, proč všechny tyhle ty věci jsou důležité, je, protože vlastně uh, my, my chceme znát Pána Boha co nejlepším možným způsobem. Pán Bůh nám dal 66 knih starého a nového zákona zjevil nám svoji vůli, zjevil nám svůj charakter, a ukazuje nám, jak, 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 pracuje pro svoji slávu. A, a my jako čím, čím, více rozumíme, čím, čím pravdivěji rozumíme tomu, kým Bůh je, čím pravdivěji rozumíme Evangeliu, čím pravdivěji pravdivě rozumíme jeho milosti a naší hříšnosti a to, co Pán Bůh pro nás vykonal, tak tím více ho můžeme v duchu a v pravdě oslavovat. Jo? to znamená, tyhle ty věci jsou důležité, protože nám Velice, velice, jako co nejlepším možným způsobem ukazují Boží boží svatost, Boží svrchovanost, Boží nádheru, ukazují nám, kde, kde jsme byli, bez Pána Ježíše Krista staví nás do té naší správné pozice. A, a když těm věcem rozumíme co nejpravdivěji, potom Pánu Bohu je přinášena největší chvála, jo, protože rozumíme tomu, ty rozumíš my, my budeme kázat, čiňte pokání, my budeme kázat a kážeme, věřte Evangeliu, je to vaše zodpovědnost. Ale na druhé straně se radujeme v tom, že, že, že je to pán Bůh, který, který působí, je to pán Bůh, který, který obdarovává a to přináší pánu Bohu největší, největší slávu. Proto je to důležitý. A ten druhý důvod, proč je to důležitý, je, protože všichni jsme teologama. Všichni jsme teologama. Teologie, ně, ně, někteří lidé řeknou, jo, mě teologie nezajímá, jo, teologie není důležitá. Teologie znamená nauka o Bohu. Jo. Jak, jak někoho, jak nějakého křesťana nemůže znamenat nauka o Bohu? Je, je jako kdybych byl v manželství a řekl: Prostě mě nezajímá nic ohledně mý manželky. Jo. Jsem v manželství. Vím, že jsme manželé a, a, a nechci vědět, kdo ona je, nechci vědět, co pro mě udělala, nechci vědět, co jí, co jí dělá radost, rozumíš, jako co, co bys to byl za manžela. Takže i v té teologii, v, té, v tom, čemu věříme o Pánu Bohu, chceme, chceme být precizními, důslednými, ne proto, aby jsme si jako, budovali nějaký naše hmm. teologický ego, ale proto, aby Pán Bůh byl nejvíce oslaven a proto, aby jeho slovo bylo pravdivě kázáno. Ako pravdové radosti bude vést pravda. že mm -hmm. Nejenom náš a, filozofický, pseudohumanistický názor, jak jsme na to přišli a z toho křesťanství jsme udělali přijatelný a, náboženství nebo filozofii pro ostatní a pak se divíme, že nám to nefunguje a proč a, náš modlitební nebo duchovní život stojí zaprt, ale k opravdové radosti. My to tak hrotíme, protože z toho máme radost. Když třeme tady tyhle verše yeah, yeah. o tom, že Bůh tohle dělá, že Bůh vás plodil k živé naději a, ten, a pak a, a že jo, skrze boží moc k tomu dni, to další. To, to další slovo, co Petr používá v první Petrově, proto jásáte, i když jste nakrátko zkoušení. Yeah. I když prožíváte všechno tohle peklo na zemi, v vozovkách, tohle trápení, kterým procházíte, jásáte, protože víte, co Bůh už skutečně udělal. Ne hypoteticky, ne možná, ne když to rozmyslíte zítra, ale skutečně Zase. udělal, co skutečně dělá a jak to skutečně dovede do konce. Proto jásáte. Jestli, jestli tohle Bůh neudělal, jestli tohle všechno jenom hypotéza, jestli to je možná a zítra to můžete ztratit, proč byste jásali? Yeah. Ne, proto jásáte. My věříme, že, ta, že když. Poznáme, co Bůh dělá, jak to dělá, proč to dělá a jak to všechno skončí, tak to povede k opravdové radosti. Co se týče té misi a nakonec ta naše praxe, že jo? my zvěstujeme, proto zvěstujeme, protože věříme, že Bůh může zachránit. My máme, když někdo stává součástí kostela jinak domácí, my říkáme, tak máme pár identit, ke kterým se hlásí společně. A jedno, jedno naše identita je, máme, jsme studenti, chceme to hrotit z Biblii, ale další naše identita je, říkáme, jsme misionáři. A máme to, já to mám napsaný, to čteme lidem a oni to slibují, že to v tom touží žít, nebo v tom touží růst. A my říkáme, rozumíš tomu, že jeden z hlavních důvodů, ne ten hlavní, jeden z hlavních důvodů, proč jsme tady a poslání, které pro nás Bůh má, je svědčit lidem o záchraně, která je v Ježíši a marnosti života bez něho. S nadějí, že Bůh skrze tohle svědectví může zachránit koho chce. Jo. To je naše naděje. My svědčíme, protože Bůh může zachránit. Že to není na naší chytrosti, na naší výřečnosti, že Bůh může použít naši chytrost a výřečnost. Ale často já jsem byl tak strašně chytrý a výřečný s lidmi a pak ty lidi uvěřili úplně skrz jako blbost. Že to je vlastně Bůh může zachránit skrz co chce, ale nám říká, my to děláme, protože Bůh říká, že to máme dělat, děláme to co nejsvědomitěji, nejsvědomitěji jak můžeme, ale s nadějí, že nakonec Bůh zachrání koho chce. Takže v kuřemi je tahle, tahle hodnota kalvinismu, dá se říct, že ten kalvinismus. Uh, je zaměření, Bůh je absolutně svrchovaný a zároveň Bůh je neskutečně milosrdný s lidmi a může zachránit, koho chce. A ty, který zachrání, ty taky udrží. Mm -hmm. uh, ty, které povolá, povolá taky nakonec ospravedlní a přivede je ke slávě. Že? Tak. Uh, jsou nějaké další místa v České republice, kde uh, to veřejně, uh, kde by jim nevadilo, že je zmíníme, kde tady tohle, tohle jo. se děje. Uh, Vašku, jich víš, bez, neměla reformace, co se týká konferenci nedávno? Měli, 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 měli konferenci. To znamená, já, já řeknu, když tak mi připomíná, na co se ptali, zmínit ty další sbory. Ale jedna věc, která mě tady napadá, jo, je, že uh, v kuřinském sboru my jako nemáme na dveřích kalvinisti, my nemáme na dveřích uh, tulipán a, a prostě tady jsou naše, naše věci. Jo. Uh, my, my, my se snažíme vykládat písmo verš po verši, kapitolu po kapitole, tak, aby každý rozuměl kontextu, aby každý rozuměl toku myšlenek, aby když prochází Římany, si mohl s čistým svědomí projít Římany 8 a 9, nemusel si je přeskakovat, protože ti to nesedí do tvýho systému. Jo? A, ale aby každý člověk, tak jak každý slovo boží, si mohl ověřovat, aha, vidím, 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 dává to smysl, navazuje na sebe. A je zajímavý, víš, třeba jednou, jednou, jednou se mi stalo, že někdo k nám chodil půl roku, byl dospělý chlap, měl rodinu, Uh, chodil k nám půl roku a my nepoužíváme slova jako kalvinismus nebo, nebo prostě omezení smíření a tyhle věci, ale učíme, uh, učíme to, co písmo učí a častokrát tyjo, kázání mě pozbudilo. Tohle to bylo dobrý, tady jsem byl usvědčený. A pak se někde dozvěděl, že jsme kalvinisti. Tak po půl roce přišel, potom co chodil skoro každou neděli k nám rozboru a říká, vy jste kalvinisti? Říkám, jo. A on říká, takže vy věříte týhle doktrině? Říkám, jo. Já už tam nebudu chodit. <laughs> a říkám, víš, jako uh, tady, tady v českých, českých kruzích uh, se hází jako hodně špíny na kalvinisty. Myslím si, že je dobrý pro lidi, aby si jako zjistili, co ty sbory učejí. Dnes, dneska každý zbor má má kázání na internetu. Můžeš navštívit ty zbory, můžeš si je poslechnout. Protože z nějakého důvodu prostě je házeno spousta jako hyperkalvinisti a neokalvinisti a tady ty kalvinisti a tamhle ty kalvinisti. Podle mého kalvinismus je nejlepším, nej, nejpravdivějším, nejvíc boha vyvyšujícím. A pohledem na to, na to co učí písmo. Jo. Mhm. A teď... No. A jenom vsuvka, vsuvka. Mhm. Na mě je jedno, že se, že se, to jmenuje kalvinismus. Že? Tohle není o člověku, tohle není já následuju Pavla ty následuješ tady tohle člověka. My nesouhlasíme oba dva, ty jsi baptista, že jo, ro, ro, rozenej a možná pořád v srdci. <laughs> pořád v círce, ano. <laughs> Kalvin by absolutně nebyl, že jo, prostě <laughs> chtěl nemluvňat a všechny. To je hodně věcí, my neuctíváme žádného člověka, že hodně věcí, se kterými bychom nesouhlasili, co Jan Kalvin učil. Zároveň to byl jeden z nejlepších co kdy žil. To je myslím, jako úplně, i když nejste kalvinistí, tak to nemůžete popřít, se mi zdá. A uh, jestli o něm trochu víte, a nejenom nějaký, že jste někde četli nějaký blok, jak někoho upálil. Takže tak. uh, tohle není o člověku. Ten kalvinismus se, se, používá jako popis nějakého jednoduchého prostě tak. systému a naukách o tom, jak člověk uh, je spasený. Proto používáme to slovo, ne? Protože tak strašně prostě mluvím toho člověka, souhlasím se vším, co řekne a máme prostě Uh, že jo, prostě uctíváme člověka, ale je to popis toho systému, který nějakým způsobem, jak říkáš, je podle nás nejlepší způsob, jak se dívat na spásu člověka. Tak a není ani něčím novým, není něčím, s čím přišel prostě Kalvín. A my bychom řekli, je to, je to něco, co učil pán Ježíš, co učili apoštolové, ale i v církevní historii lidi se vždycky odkláněli k tomu snížit Boha a vyvýšit člověka. Boha dáme níž a člověk si zaslouží spasení. A člověk tady to tam to. A to je to, co se děje i dneska v dnešní církvi, že uh, to, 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 to je součást ar arminianismu, jo, kde, kde prostě člověk má to finální člo slovo. Člověk se rozhoduje, na člověku záleží. Člověk může vyskočit z boží ruky. A, a, a jsme zpátky tam, za co bojovali reformátoři, jsme zpátky tam, za co, za co bojovala raná církev. Bůh je svrchovaný. Ne ve všem, kromě spasení člověka, ale ve všem. A chvála Bohu za to. A když přijde na ty, na ty zbory, na které jste se ptali, jo, tak já bych asi jako rozdělil, musel bych rozdělit jako reformovaná, a kalvinisti. Jo? Protože uh, braterská jednota Baptistů, já jsem, já jsem tam vyrůstal, jsem za braterskou jednotu, Baptistů věčný, a máme tam, máme tam přátelé, uh, kazatele lidi, chvála pánu Bohu za to, co se, co se děje na, na různých místech. Uh, ty seš CBčka, uh, a další církve, další denominace by byly v tom reformovaném proudu, jo? to znamená uh, ty, ty solas. Jo? Uh, jedině písmo jedině Kristus jedině skrze, skrze víru. Uh, takže, takže jakoby v tomhle v smyslu máš, máš římský katolicismus a pak máš jako reformovaný proud. Uh -huh. Žel prostě i v tom reformovaném proudu je, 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 mnoho neřestí a mnoho, mnoho prostě jakoby od liberalismu po kdo ví, jako co, jo. Církev bratrská se hlásí k reformovaným dokumentům ve vyznání víry například. Jo. Že, um, pořád to byl jako svůj kořen, naše první jméno byla svobodná církev reformovaná. Hmm. Uh, Což neznamená, že nutně všichni kazatelé ani většina jakoby se drží jasně to učení, ale jakoby v rámci té reformace těch solas, že to je prostě písmo, víra, milost, a Kristus, a boží sláva, v tomhle smyslu jakoby, si myslím, že tam pořád to nějaké míry je. Jo, no. To znamená, uh, uh, já bych, já bych jako neřekl, neřekl lidem jenom, jako, hele, tady nějaká denominace, která je jako reformovaná, hmm. Protože i v té denominaci dostaneš věci, které prostě nejsou, nejsou jako v tomto smyslu jako reformovaný nebo, nebo reformační, ale, ale budou budou liberální nebo tak. Ale když přijde, to znamená, tady je co já bych jako udělal. Lidi třeba někdy píšou a říkají, bydlím tady, je nějaký sbor, který můžete doporučit. Jo. Takže já vždycky jdu ke sborům v první řadě, který mají stejný pohled na písmo, který mají stejný pohled na evangelium, který mají stejný pohled na, na lidskou zkaženost, na boží svatost, na boží svrchovanost, na, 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 na všechny tyhle ty věci. Ne kvůli tomu, že jsme kamarádi, ne kvůli tomu, že prostě, já nevím, mě pozve na Bobě, tak mu tam jako pošlu do zboru, ale protože na písmu záleží, protože na boží slávě záleží, protože, protože lidi potřebují duchovně najíst, nepotřebují, aby někdo tam dával jeden vtip za druhým, nepotřebují slyšet o, o nějakých hloupostech, ale potřebují prostě hutný pokrm a potřebují správný pohled na Pána Boha. A proto jsou sbory, kam já bych je poslal. Jo. To znamená, když je to kolem Šumperku, Kostelinak, když je to, když je to uh, Praha, tak tam je, tam je kladno. Jo, v Biblické společenství křesťanů kladno. A bratři Markus Deny a Dan Daniel Daniela A v Liberci, bratr Karásek. Jo. Men, menší zbor, ale věrný bratr. A, a rozumíš, ne, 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 ve všech věcech jako se shodneme s těma mm. ale milujeme Krista, máme stejný pohled na písmo, stejně vykládáme písmo, míněno jakoby ten, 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 ten princip. Uh, stejný, stejný pohled uh, na, na doktríny milosti. Uh, když by to byl Jablonec, tam jsou evangelikální Baptisté, Jablonec, uh, Lovosice, uh, Křesťané Lovosice, Kroměříš, Ostrava, Křesťané Ostrava, uh, Ústí nad Labem, tam, tam je bratr Suchý a, a, a bratr Pavel Borovánský. Takže, takže to, to jsou minimálně jako zbory, o kterých jako já vím. Který, který, bych doporučil lidem. Jestli jste v tomhle městě, jestli, jestli vám to trvá hodinu, hodinu a půl, jo, někdy lidi dojíždí dvě hodiny do sboru, protože chtějí být ve zdravém sboru. A byl to RC s myslím, který říkal, jako, hele, můžeš si buď sbor vybrat podle toho, že ho máš za rohem, anebo podle toho, že se snaží oslavit Pána Boha skrze to, že věrně káže Boží slovo. Jo. A, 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 tam stojí za to jet někam třeba i dvě hodiny. Jo. Takže, takže tohle by byly sbory, o kterých já vím, kam, kam bych lidi směřoval, za který jsem velice vděčný. Um, snad, jsem, snad jsem, jako na ně... jo, ještě, ještě Farníkovi vlastně v Praze, reformovaná, reformovaná církev, uh, Modřany v Praze, bratr Jerry Farník. Uh, takže i, kdy, i, když jsou třeba nějaké body, eschatologie, křes dětí nebo něco, v čem se jakoby neschodneme, tak, tak v těch doktrinách milosti, pohledu na písmo, boží svarkovanosti, autority božího slova, uh, jsme, jsme jako jednotnýma. A teďko ne, nemáš zbor, Jo, prostě lidi nemají auto, lidi, lidi, nemají peníze na to někam dojíždět. Jo. No tak, tak se jim snažíš najít nějaký sbor, který je aspoň v tom reformovaném proudu, jestli je to CB, jestli jsou to baptisti. Uh, ale, ale ne kvůli tomu, že jsou jako z té denominace, ale, ale, ale kvůli tomu, jako co učí. Protože i v té denominaci dostaneš prostě široký záběr. Takže, takže se člověk seznámí s tím, co učej a, a, pak jim doporučíš nějaký sbor, Protože je strašně důležitý, uh, aby, nebo ne strašně důležitý, to je jako bez kompromisu. Jo. Pokud jsi znovu zrozeným křesťanem, potom musíš být součástí místního sboru. Jo. A pokud nemáš zbor, který by byl úplně jako věrný ve všem v těch doktrinách milosti, tak, tak být ve sboru aspoň, který miluje Krista, který třeba je víc armeniánský než, než, kalvinistický, ale kde jsem ve společenství, kde jsem pod autoritou Božího slova, kde jsem vykazatelný, kde, je o mě pečováno, kde mohu sloužit. Jo. Takže, takže pak, pak doporučuji sbory Jo, z různých z denominací, protože pro lidi je důležité, aby tam byli, ale ne jako paušálně, jo, protože zase, zase nechceš lidi poslat někam, kde, kde se holduje liberalismu a kde, kde lidi budou jenom dál, dál hladoví. No. Jaká je naděje pro nás? O, konzervativní křesťanství o, není velký v Česku, o, že je, bude víc, aby co liberálního o, vidíš nějakou naději, budoucnost pro církev jo. v Česku? Hele, to tam, máš to tamhle na okně. Nevím, to bude na videu, ale... V pohodě, v Matoušovi 16. kapitolu 18. verši to bylo to téma biblické konference v Kroměříči. Určitě si puste kázání, biblická konference v Kroměříži. Výborní kázání. Ta naděje pro církev v Čechách a na celém světě je, že pán Ježíš zaslíbil, že vybuduje svoji církev. On je hlavou, on je kamenem, na kterém církev stojí. On je, on, je, on je pastýřem, on je šéfem, on je králem, on je svrchovaným vládcem. A ať už, je to, ať už je to Česko, ať už je to Čína, ať už je to prostě kdo ví co, pán Ježíš vládne svoji církvi, zachová svoji církev, bude svoji církev, posilňuje svoji církev. A, ale na druhé straně to neznamená, že ty a já a lidi u nás ve sborech a, a křesťaní v Čechách si dají nohy na stůl, ruce za hlavu a nebudou nic dělat. Jo protože boží slovo nás vybízí. Jo. A já bych řekl nejenom, ne starší zboru, ale všechny křesťany, i když ten příkaz je hlavně od Pavla Timoteovi, um, aby, aby rozděloval správně slovo pravdy. Že? A to není dobrý jenom pro starší, to je dobrý pro mámy s dětma, když rozdělují slovo pravdy. Jo? To je dobrý pro biblický poradenství. Je to dobrý pro lidi ve sboru, když se někde setká a někdo prochází nějakou těžkostí a, oni správně rozdělují slovo pravdy, což znamená, jdeme do toho textu a hledáme tu myšlenku, kterou, kterou do ní Bůh vložil skrze gramatiku, skrze historický kontext, skrze kontext v tom, v tom, v tom slovu. Jo? A Pavel Pavel říká Timoteovi: uh, Usilují horlivě o to, aby si se jednoho dne postavil před Boha jako, jako osvědčený služebník, který správně rozděluje slovo pravdy. Takže ta naděje je v tom, že my, jako křesťaní, nebudeme naslouchat světu, nebudeme následovat světské strategie, marketingové strategie, leadership summity, Creeky, Rika Vorena, hillsongy a, a, a všechny tyhle ty cestní věci. Ale, ale půjdeme k tomu, co říká písmo. Budeme kázat tak, jako kázal Kristus, budeme kázat tak, jako kázali apoštolové. A budeme se spolehat. Vsadíme, vsadíme všechno, co máme, na moc Ducha Svatého, na moc Jeho slova. Budeme blázni v tomhletom světě, kteří mají tu starou zprávu o Ježíši Kristu, starou zprávu o Říchu, starou zprávu o, o Boží Svatosti. S, s, a, a, a budeme to kázat. Protože v tom je Boží moc. V tom je Boží moc. Moc Boží je ve zvěstí Evangelia a v tom je ta naděje. A, a, a poslední věc, a víš co, je, je, je pro mě ohromným pozbuzením vidět vidět mladí lidi, ale, ale některý, některý je starší, ale, ale hlavně jakoby další generaci, který to není jedno. Další generaci, která není spokojená jenom s tím, že něco jako slyší v neděli, ale jde do písma a zkoumá to, co slyšela. A, a sami za sebe prostě toužejí potom být sicení Božím slovem, správně vykládat Boží slovo, správně učeníkovat, správně evangelizovat, tak, aby Bůh byl co nejvíce oslaven. A, a vkládají svoji naději, ne v nějaké svoje maníry, ale, ale, ale v, to, co, v, to, co, v to, co dělá Boží slovo. Boží slovo zasevají a modlí se, aby pán Bůh dal vzrůst. A, to znamená, naděje je v tom, co dělá pán Bůh a, a pokud s Boží milosti budeme věrnými a budeme věrně dělat to, co Boží slovo chce, abychom dělali. Tak, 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 to je to nejnadějnější pro, pro Česko. Pro Česko. Uh -huh. myslím, že se nemusíme stydět, že byla říká, že církev není jenom sloup a opora uh -huh. alternativního názoru. Že jo? <laughs> církev je sloup a opora pravdy, kde se káže boží slovo. A jak říkal ten text, říká Pavel Timotovi, toto připomínej, a horlivě usiluji, aby se z předbal jako člověk osvědčený, pracovník, který se nemusí stydět a který správně rozděluje slovo pravdy, který správně vyučuje. Mm -hmm. A pak je ten, on mu říká trochu dál, v verši 22, to je druhá 22, 222, kde je taková ta tuha potom být, jak říká, křesťan by měl být součástí lokálního společenství. Mm -hmm. je, a utíkej před mladickými žádostmi usilují o spravedlnost, víru, lásku, pokoj s těmi, kdo vzývají pána z čistého srdce. Tohle no. Tohle ten, ten cíl. Takže, takže, a to je, to je další součástí naděje, že pán Bůh má věrný sbory. Já nechci říct, že ty sbory, které jsem vyminoval, jsou, jsou, ty jediný věrní tady, tady v Čechách, ale, ale z mýho pohledu nejvěrněji kážou boží slovo. Jo? A nejvěrněji se drží toho, co, co boží slovo učí. Neznamená to, že bych, že bych lidem nedoporučil nějaký, nějaký jiný sbor, ale... Ale, ale... A když řeknu, jak tohle můžeš říct, prostě, že oni nejvěrní, kážu, že je něco lepšího než horšího, každý má prostě tu svoji perspektivu, každý má ten svůj výklad. Jestli věříš Bibli, tak jsme zrovna četli, nemusíš se sedět a správně rozděluješ to slovo. Je způsob a možnost ho rozdělovat správně a špatně, a to povolání, co Bible pro nás má, aby jsme to dělali dobře. Což přesně, znamená, že to přesně. někdo dělá líp a někdo hůř. Yep. Není to jenom perspektiva, není to jenom názor, není to jenom možnost, není to jenom výklad, a jde to správně rozdělovat a jde to špatně rozdělovat. Že? Přesně tak. Ne. A není arrogantní, není namyšlený říct, mně se zdá, podle mého svědomí, že prostě, podle mého svědomí tohle je správný výklad, nebo tohle je svědomitý výklad, kde se nestydím za ten text, co říká, nebo že to někoho urazí, nebo neurazí, nebo že někdo nebude souhlasit, ale pro mě je důležitější, uražený vždycky bude někdo, že jo? Člověk nebo Bůh. A my si máme dávat pozor, aby to byl, že, si, že, to, že aby to nebyl Bůh, že jo? Radši člověk než Bůh. Jo, a víš co? Pán, pán Bůh je stvořitelem jazyka. Pán Bůh promluvil, pán Bůh nekoktá, pán Bůh mluví jasně. Uh, ano, některé věci v písmu jsou hůř pochopitelné, jak říká Petr Pavlovi. Ale to, že jsou hůř pochopitelný, neznamená, že nejsou nepochopitelný, jenom prostě si musíš vyhrnout rukávy a, a možná víc studovat a studovat kontext a studovat tyhle ty věci. Ale z boží milosti my můžeme vědět na základě jazyka, na základě gramatiky, na základě historického kontextu, co pán Bůh řekl. A, a, a za to se jako nemusíme stydět. Jo? A v této postmoderní, nebo já nevím, nějaký post, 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 postmoderní době uh, už, to, už to moc nefrčí, ale vem si, jo, my máme doma šest dětí. Jo. Vem si, vem si, že že Laura, manželka, napíše nějaký vzkaz dětem, hele, jedu pryč, budu celý den, celý den, den pryč, budete doma s tátou. tady je, co chci, abyste udělali, jo. jo. tady jsou nějaký úkoly. A přijde jeden, řekne, no, já si myslím, že to Přijde druhý, ne, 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 myslím si, že to znamená úplně něco jiného. Přijde, přijde třetí, řekne, ne, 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 jo, jako... a všichni si zatleskáme, jo, my jsme tak krásně jako tolerantní. Ale jako ten člověk, ať už je to táta nebo máma, něco napsali, něco tím mysleli. A a, tady je, co, co tím mysleli prostě, jo, na základě té gramatiky, na základě toho kontextu, tady je, co tím mysleli a na vás je to teďko nic splnit. Jo. A, a, když ty řekneš ne, tady je to, co je myšleno, tak nejsiš arrogantní, nutně, nejsiš nutně arrogantní, asi to můžeš říct nějakou arrogantností, ale, ale jako neříkáš to kvůli tomu, že jsi arrogantní, ale říkáš, tady jaká je ta pravda. Pán Bůh promluvil a, a pán Bůh nás povolá k tomu, abychom správně vykládali, co, co on řekl. Jo? Ono se dělá, on se dělá teďka často hodnota z toho nevědět, že jo? To, že nevědět znamená, že jsem pokorný, to, že nemám názor. Jestli Bůh něco řekl, jestli něco napsaný, tak hodnota, nebo říct, já nevím, nejde tomu rozumět, mm -hmm. je ve skutečnosti větší arogance než poslušnost. Jo. Jo. A lidi to často matou, protože se z toho stala hodnota, stala se z toho taková pouza, já nevím, znamená, já jsem ten pokorný. A většinou tyhle lidi, my často nemusíme vidět, že hodně z nás nemá zodpovězené všechny otázky, prostě nemáme nastavenou všechnu církevní historii, nejme prostě přesně výklad tady tohle verše, včetně nás dvou, prostě jsou, jsou věci, na které chceme ještě studovat a chceme si prostě ještě prohloubit. Jenom nevím, ještě, ještě může být v pohodě, ale co se, jak se to překlenulo, už není jenom nevím, ale já nevím a ty to taky nemůžeš vidět. <laughs> jo, to, je to, to, je, to, je prostě krok dál, kde to je ta arrogantnost, protože ty vlastně říkáš, že, že víš, co to znamená, a myslíš tím, že to nejde tomu porozumět? Jo. Nejenom, že já tomu nerozumím, ale ty tomu taky nemůžeš rozumět. To je jo. ten krok dál a je to větší arogance uh, ve skutečnosti, protože říká, že nikdo tomu nemůže rozumět. A jestli ty říkáš, že tomu rozumíš, tak ty jsi ten arrogantní. Je ve skutečnosti větší krok arogance, než říct, mně se zdá, že tenhle text učí, že prostě Bůh je svrchovaný a, a víra je dar. A ať už tomu rozumím nebo ne, tomuhle budu věřit, protože věřím víc Božímu slovu než uh, nějaké svoji vlastní představy, jak by to mělo být. Uh, není arogance, je snaha být pod tím textem, ne nad tím textem. Že? Přesně tak. Já nejsem nejvyšší pro... autorita, ten text je. Tak. tak, protože je to boží slovo, který je pneuteostas, vydechnutý Bohem. Tak jo, tak s tím skončíme. Ty seš, ty seš tady <laughs> domácí. <laughs> tak jo, tak já bych s tím skončil, to je dobrá nota. Tak díky moc, že jsi přijel. Děkuji moc za pozvání. Tak jo. Ať vám pán může Vám taky. Ahoj. Tak čau.